Takže já bych vás chtěl pomalučku přivítat, nebo už vlastně přivítám vás na dnešní večeru, který bude věnován novým směrům energetice s ohledem na domácnosti a malé firmy. Jednak vás všechny vítám a dál bych chtěl přivítat tady svoje hosty. Vezmu to od sebe nejblíž, Davida Kusáčka z Univerzity Karlovy. To je člověk, s kterým se znám už skoro 30 let a je pro mě takovou autoritou s ohledem na fyziku, matematiku, to prostě technologie všeobecně. A potom Michala Klečku, což je místopředseda představenstva firmy i4 Wi-Fi. Dobrý den. Což je firma, kterou jsem si dlouhodobě vyhodnotil jako jednu z firm, která nabízí v této oblasti zajímavé produkty právě pro domácnosti a malé firmy. Několikrát jsem od nich sám nakupoval a podařilo se mi pana Klečku přemluvit, aby tady dneska byl jakoby odborník na tuto oblast, kterou nabízí, a zároveň vám zodpověděl případné dotazy. Tak, no a abychom se dostali k tématu, tak tady máme první obrázek. V poslední době se hodně mluví o tom, že nějaká nová energetika, že jsou nějaké chytré sítě, že jsou nějaké různé způsoby, jak zabezpečovat energetickou svobodu, bránit se nebezpečí energetické chudobě, výpadkům elektřiny, dropoutům a podobně. Energetika je poměrně, bych řekl, v poslední době zajímavé téma. A proto i tento večer jsem se rozhodl pro vás udělat. Začneme vlastně takovým tématem, takovým obrázkem, který jsem dal rovnou na ten titul, kde je nakreslený oválek s nápisem Smart Grid. Mohli bychom to nazvat česky jako chytrá síť. A nehli je v tom zase nic složitého, jako ostatní v ničem, co je lidský mozek schopen vytvořit. Výhoda lidského mozku je, že ho máme všichni zhruba podobně nadaný, každý v trošku jiné oblasti, a tudíž lidské produkty nebývají složité. Jenom někteří lidé, kteří s tím tématu moc nerozumí, z toho dokážou složitý téma udělat, ale když budete poslouchat, když vás bude něco zajímat, skutečně ty principy, které jsme jako lidé byli schopni objevit, nejsou nepochopitelné běžnému člověku. Chytrá síť vlastně je celá podstata její zobrazená tady na tom obrázku. No a znamená propojení odběratelů, výrobců, obchodníků a provozovatelů přenosové sítě pomocí nových technologií navzájem, spolu navzájem. Co to vlastně znamená, vidíme, co se zatím skrývá, si v rychlosti řekneme. Vlastně do nedávna, a dá se říct, že ve většině zemí světa dodnes, platí, že máme nějakého velkého výrobce, který je napojen na nějakou poměrně rozsáhlou síť a z ní probíhá distribuce k jednotlivým uživatelům elektřiny. Mluvíme v tom případě o elektřině. Samozřejmě v případě třeba ropy to budou rozvody, různé produktovody a podobně. Ale protože dnešní večer bude věnován především elektrotechnice, budeme se věnovat té elektroenergetice hlavně, tak jediné, co vlastně bylo vymyšleno, a tam jsme byli hodně napřed jako Česká republika, bylo na přelomu 50. 60. let HDO, což asi znáte všichni z domova, noční proud a denní proud, čili dvě sazby. Bohužel, jak jsme byli kdysi dávno vepředu, tak se za ty desítky let nestalo nic moc nového. Oni nakonec ani nebyly technologie. To HDO, vzhledem k tomu, jak byla energetika koncepována, fungovalo a vyhovovalo. S příchodem počítačů, s příchodem malých výrobců, s příchodem liberalizace trhu s elektřinou a energiemi obecně, se začalo zjišťovat, že to není úplně to ono a že by bylo dobré využít nějakým způsobem to moderní, co se na tomto poli stalo. No a o tom vlastně jsou tyhle ty chytré sítě. Že ta chytrá síť je o tom, že vlastně různí účastníci na té síti, na té spotřebě energie, mají navzájem informace o tom, co se na té síti děje, řídí požadavky, vysílají na té sítě své požadavky, případně své možnosti, a jakési dispečingy, dokonce dneska už i distribuované dispečingy, či to není jeden velký, nemusí to být jeden velký dispečing, se snaží vlastně to propojit všechno tak, aby se navzájem byly uspokojené potřeby jak spotřebitelů energie, tak výrobců energie, ale zároveň, aby fungovala samotná přenosová síť. Celá ta věc je na počátku u nás vlastně první instalací pokusnou testovací
je chytrá síť ve Vrchlabí v režii ČEZu. Tak. Takže to byl takový úvod. Tady jinak tenhle obrázek, proč tady je. Je to ve v podstatě, víte, že v České republice Škodovka vyráběla a vyrábí stále, dneska Škoda Dosan, vyrábí špičkové turbíny. Vlastně ta turbína je představitelem té původní těžké energetiky. Ta chytrá síť, jak si ukážeme, nám přinese, nebo ta moderní doba nám přinese další možnosti. Abychom si řekli vlastně, co se týká té energetické domácnosti, připravil jsem si pro vás ze zdrojů ČEZu, ERÚ a Českého statistického úřadu pár základních údajů v naší energetice. Tady obrázek je náš penzion Máchova jezera, kde jsem si v roce 2009 instaloval 44 fotovoltaických panelů. A od té doby to víceméně bez poruch funguje, takže mám nějaké zkušenosti, postavili jsme několik malých solárních elektráren s těmito věcmi. Ze sledovaných údajů vyplývá, že průměrný byt v Čižuní domě spotřebuje 60 až 90 GJ energii, což pro ty, co jsou zvyklí na megawaty, na megawatt hodiny, je to 17 až 25, respektive 25 až 33 megawatt hodin, ne megawatt hodin energie. Proč se používají ty obě jednotky dáno historicky? Teplárenství například používá do dneška gigajouly, elektrárenství spíše používá megawaty, proto jsem tady dal ten převod, je jednoduchý, 1 MWh je 23,6 GJ. Zajímavý údaj je, že domácnosti spotřebovávají zhruba čtvrtinu všech energií, které se v tomto státě spotřebují. Je to srovnatelný s dopravou, je to o něco méně než průmysl a celkem zajímavý údaj je, že i samotná energetika, jenom na to, aby sama běžela, ty energie byla schopná distribuovat, spotřebuje něco přes 10% energie sama v sobě. Nedávno jsem se jenom pro zajímavost díval, třeba je to ve velkých elektrárnách uhelných, tak jenom odstíření a odkopírkování spotřebuje procenta té energie, která se vyrobí. Té čisté, bohužel té čisté elektrické, protože na odlučovače kopírku i čištění palin je bohužel třeba především elektrická energie. Tak, další snímek. Jsem si vybral dva obrázky, abychom viděli, jak je to vlastně v té domácnosti jako takové, jak se dělí ty naše energie v té konečné spotřebě. Mám tu prostorování Českou republiku a Německo, říká se, že jsme X-tá spolková republika, tak jsem si říkal, když už teda se to říká, tak v rámci toho žertu si tam dám to Německo prostorování. Je vidět, že sousedi jsou trošku rozmařilejší, takže na to pení využívají 76% zhruba, když to jenom 60% energie. Zase se ale nemejou, že? Protože my se víc mejem a oni jiní, takže je to samozřejmě žert, prosím vás, ale vidíte, že je to víceméně dáno asi nějakými zvyklostmi, nějakými instalacemi, nějakými technologiemi, které jsou v těch regionech používané, ale jinak jsou oba ty grafy srovnatelné. Už z tohoto grafu vidíme, že zhruba 60 až řekněme 75% energie skutečně se spálí na topení, zbytek se rozdělí mezi všechny pračky, myčky, počítače a tak dále a tak dále. A je na domácnosti, jak šikovně dokáže ty energie vlastně pokrýt. Ukážeme si na další. Jenom dotaz, mluvíme o elektrické energii? Ne, mluvíme o energiích obecně. Plus plyn. Je to plus plyn, jsou to plus topné oleje, jsou to plus další média, která člověk může v té domácnosti využít. Tady jsem to udělal trošičku pro srovnání, jak vypadá. Je to ze stránek TZB Info, to jsou poměrně dobré stránky na technické zabezpečení budov, proto TZB. Vybral jsem si tady takový přehled, jak může vypadat uspokojování energií v různých typech domácnosti. S přebavou hnědýho uhlí, černého uhlí, koksu, dřeva a podobně. Co je zajímavý, tento snímek nezkoumejte nějak dál, spíše tady vidět, že s výjimkou tepelných čerpadel a přímo top elektřiny vlastně tam vždycky stále i část elektrické energie zhruba 3200 kWh na rok pro rodinný dům, je takový nějaký průměr a ty zbytky energie se vlastně pokrývají z toho nějakého zdroje. Co je na tom obrázku hezký je, co všechno se vlastně používá, jak jste se ptal, tak jo, může to být hnědé uhlí, černé uhlí, koks, dřevo, dřevěné brikety, dřevěné pelety, štěpka, rostlinné pelety, obilí, zemní plyn, propan, lehký topný oleje, akumulační kamna elektrická, elektrické přímotopy, případně tepelná čerpadla. Chybí tady
ještě solární termální panely, které by určitým způsobem do toho určitě zasáhly. V některých grafech se vyskytují, ale vzal jsem tady ten graf spíš pro ten přehled. Co na tom grafu je zajímavé, že zatímco v roce, řekněme, 2000, když jsem viděl tyhle grafy poprvé a pořizovali jsme si nemovitost, tak bylo uhlí, dřevo a některé další komodity výrazně levnější, třeba než elektřina, tak díky tržnímu hospodářství se nám trh srovnal a nemáte moc na výběr nějaký extra levné energie. Prostě drahé energie relativně jsou všechny. Kolik nás to stojí, tak je to 130 000 korun na osobu a rok, respektive 10 800 korun na osobu a měsíc nás stojí v průměru energie. Ono se to nezdá, je tam započítaný, jsou tam započítaný všechny možné věci, jsou to. A je to průměr, čili i bohatý domácnosti. Prosím vás, samozřejmě ne každý přes domácnosti, ale přes všechny budovy teda. To je, jestli byste mohli vysvětlit, co vlastně znamená jednotlivé ty sloupce nebo řádky, já se k tomu úplně jako ne. Dobře, ono to je špatně čitelný. Oranžový je vytápění, modrá je teplá voda, červená je ostatní elektrická spotřeba, čili to jsou všechny ostatní spotřebiče, zelená jsou, a se musím podívat sám, paušální platby, ale to jsou za jističe, za rozvody a podobně. No, takže ta osta tady teda je v korunách. Mm-hmm. A poslední jsou investice a udržba. Čili kolik vás stojí udržování toho zdroje, který používáte jako dominantní v té domácnosti? Mně to furt není jasný, když se vezmu jako první řádek, tak co mi to říká? Hnědé uhlí? Že hnědý uhlí nás vyjde, když ho budeme používat jako dominantní zdroj pro ohřev vody a vytápění, tak nás bude stát zhruba těch, protože víme, že vlastně to je ta dominantní spotřeba a dá se vlastně tím zdrojem většina použít, tak nás vyjde vytápění zhruba někde kolem 40 000 korun v rodinném domku. Vytápění jenom. No vytápění a užitková voda. Ono se to možná jenom jmenovat porovnání ročních na vytápění než na energie. Jsou veškeré energie spotřebované v domácnosti při použití buď to topení fosilními palivy, nebo teda potom těma alternativníma palivama, nebo plynem. S tím doplňkem té elektřiny vždycky, kterou samozřejmě z uhlí, z kamen neudělám většinou elektřinu, byť to... Přestože topíte uhlím, tak nějakou elektřinu spotřebujete na provoz domácnosti. Jo? Pokud vlastně topíte elektřinu, spotřebujete víc té elektřiny. Jo? Pokud topíte plynem, zase tam nějaká spotřeba plynu, nějaká spotřeba elektřiny, ale jako elektřinu nějakou máte vždycky. Jo? Jinak děkuji, že jste mě přerušil, protože já na ty obrázky koukám už 10-15 let, tak ji beru jako samozřejmost a občas si neuvědomím, že to samozřejmost nemusí být. Já ještě jednou připomínku řeknu, tamhle máte 130 000 na osobu a rok, to není možný jako. Je to, prosím vás, průměrná spotřeba. Domácnost u nás má zhruba, jsou to všechny energie domácnosti a všechny energie domácnosti. A průměrná domácnost má 1,8 člověka. To znamená, mně se to taky zdálo hodně, nicméně vychází to z nějaký, prosím vás, neberte ty čísla jako dogmata. Já jsem si, mě tohle číslo taky zarazilo, našel jsem několikrát číslo toto a uvidíme i čísla jiná, respektive na těch předchozích tabulkách, když se podíváme. Ve svým podstatě, tady se kouknem. No, když si spočteme, že domácnost potřebuje 33 MWh a MWh nás stojí 7... Řekl, že by tam byly počítány teda investiční náklady taky. No, ano, a jsou v tom i investiční náklady na údržbu. Jo? Čili to číslo více méně sedí, ono sedí i s tímhletím. Vy nástupte si, 1 MWh nás vyjde zhruba na 5 až 7 tisíc korun. Co to jsou investiční náklady? Ne, to je s tím, že jednou za 10 let si musíte koupit novej kotel, jednou za 5 let novej přímotopnej panel, jo. Akumulační kamna taky mají svoji životnost, jo. Vlastně každý ten zdroj má svoji životnost, takže se do toho bere, že vlastně každý rok dáte na stranu nějaký peníze, abyste si po skončení životnosti musel koupit novej. Pane Hákon, vidíte, tak tam radiátor, který je tam 40 let a je tam pořád 40 To ale platíte fond údržby. Máte tam strusky, které jsou pořád 40 let. Ale zaplatíte to ve výměnách výměníkový stanice a vyšší ceně tepla. Výměníková stanice není. A jak to, že není? Předávací stanice dole ve sklepě. To jo, ale tam patří dodavateli. Takhle, že samozřejmě je to jakýsi číslo. Jsou to orientační čísla a i když vezmete tu orientační spotřebu a vy násobíte to zhruba 5 až 7 tisíci korunami za megawatt hodinu, tak opět k těm číslům dojdete.
A ty čísla jsou buď ze statistického úřadu, nebo jsou z ERÚ, nebo jsou od ČEZu a podobných jiných zdrojů. Ano, Pavle? Jenom oni tam asi pravděpodobně udělali tu věc, že přepočetli energii jako tepla na cenu energie elektřiny. Jo, jak jsi říkal, těch 5 korun za kWh. A ono to ve skutečnosti není 5 korun, když vezmete, že teplo, u něj nemusíte udělat ten krok z tepla na elektřinu, což ty turbíny, že jo, mají třeba efektivitu 30-35%. A podle, když tam započtete, že ve skutečnosti v tom teple nebo v něčem jiným, ta kWh stojí třeba korunu nebo korunu 50. Ne, jo, tak dostanete jinou cenu. Takže oni to pravděpodobně násobili, některé ty hodnoty, většinu z nich teplo, násobili místo 5 korunama, teda místo koruny třeba 50, násobili 5 korunama a došli tím, že ta částka je třeba trojnásobná oproti skutečnosti. Jo, takže porovnávali. Pavle, já jsem dokonce i tady vlastně pán, já tam dokonce mám jako poznám tyhle materiály, protože je nečtu, protože tady takhle chodím a přicházejí si to. Mám tam napsáno, že vlastně u čísel Českého statistického úřadu dost často jsou podobné nesoulady, které nedávají logiku, ale oni vycházejí z metodiky a skutečně, jak říká Pavel, mohlo tam být něčemu takovým. Tady je tato špatná věc, že oni vlastně... Jo, ale třeba naše domácnost se poměrně rozmařila a spotřebuje kolem 70 tisíc korun za rok, čili nedostaneme se na těch přes 100 tisíc. A jsme poměrně... A navíc je to tam za osobu. A je to tam, ano. Že by to bylo třeba 100... Nebo kolik, jsi říkal 1,8, že počítají, že je osoba, že v domácnosti máš 130 tisíc, takže bys musel počítat 200 tisíc vlastně. No, je to hodně, je to hodně. Je to pravděpodobně způsobený tím teplem, že ho počítal za 5 korun, za kterou není je to možné. Reálně je to daleko méně, řádově, takže možná udělat tuhle chybu. Může třeba ten zdroj ostatně podívat. A hned to vlastně klesá 3x, že jo? Tady se ještě jen takový rychlý obrázek, jenom říká ze Českého statistického úřadu, kde vlastně vidíme, že bydlení energie a paliva dělá zhruba 21% domácnosti, přičemž u důchodců to dělá zhruba 29%, u rodina s dětmi to dělá těsně pod 20%. No a tady mám takovou celkovou přehledovou tabulku, kterou jsem obřel několikrát, tam by velká odchylka být neměla, kolik se vyrobí a spotřebuje v České republice různých energií. Elektřiny vyrábíme zhruba 86 terawatthodin, prosím vás je to bruto, to znamená včetně veškerých ztrát při přenosu a spotřeby při vlastní výrobě. Proto tady jsou pak údaje, spotřeba necelých 60 terawatthodin je neto a 70 terawatthodin, čili víc než 10% se spotřebuje na tu distribuci, přenosy a podobně. Odpovídá to zhruba tím 13%, co spotřebová ta energetika sama pro sebe. No a z toho spotřeba domácnosti dělá 14 terawatthodin elektrické energie. Pak tu máme plyn. Tam pro zajímavost, že pouze 2% plynu se vyrábí v České republice a moravských naftových, nebo jak se jim říká, na dolech. A zbytek dovážíme, čili je to vlastně naprosto srovnatelný, když se podíváte, dokonce větší. Než to, co si dokážeme vyrobit jako elektriku, tak vlastně dovážíme plyn. Pak je tu pro zajímavost, kolik spotřebujeme vody. Tam je zhruba 2/3 spotřeby vody tvoří domácnosti, zbytek převážně průmysl a zemědělství. Teplo z tepláren, tady máme spočtený, tady je zajímavý, že jak lidi šetří, tak spotřeba tepla klesla za posledních 15 let zhruba na polovinu. Zhruba nějakých 16-17 MWh na byt jsme se dostali v poslední době kolem 8 MWh na byt. Čili by jsme ty tabulky asi byli schopni, tohle to je údaj ze sdružení, teplárenského sdružení. Takže, a pak jsem tady ještě uvedl, že spotřebujeme zhruba 5,3 miliardy litrů nafty a zhruba 2 miliardy litrů benzínu, ano? To ještě tady je vidět vlastně těch 5000 kWh, což je asi něco přes 25 000 korun, že jo, na člověka za rok, tam bylo přes 30 000, takže ten zbytek, to je dobře vidět, to spotřebovalo vlastně 14 a výroba 86, jsou prostě rozpočtený, nesmyslný, řekne ten Český statický úřad rozpočet, prostě takové věci jako benzín v autě. On to nemusel být, Český statický úřad, on to mohl. Já jsem, když jsem si svoje poznámky za těch leta schronoval dohromady, strávil jsem na tom asi 3 dny, kvůli dnešní hodině, a přesto jsem tam nechal takovýhle nejasnosti nechtěně, tak jsem zjistil, že opravdu ty čísla vesměs proti sobě nesedí, že si dost často tvůrci článku pletou elektrickou energii a energii obecně a podobné věci. Bohužel ta oblast je poměrně braná hákem. A říkám, stalo se teda i mně. Ale pomalu skončím těma přehledama, to bylo jenom spíš, abyste měli představu. Ukážu vám ještě, jak se energie v České republice vyrábí,
Tady vidíme, že se začaly první elektrárny objevovat začátkem 20. století. Ve veřejné síti byly samozřejmě už koncem 19. století, ale významný hodnotu nabývá až, řekněme, po druhé světové válce. No a tady vidíte tu bruto a tu spotřebu. Tady vidíte vlastně, jak se s rostoucí spotřebou zvedají i náklady, energetický náklady, ten vlastní přenos a distribuci. No a máte tady i rozepsáno, kolik v roce 2014 vyrobila, které zdroje. Zajímavé je, že jsou to uvedené přečerpávací energie, což nejsou vlastně výrobci, ale jsou to zásobníky energie. Je to vykazáno ve výrobě, což je taky podle mě u statistického úřadu zvláštní, protože přečerpávací energie elektrárny nic nevyrábí, ale je to prostě zásobník. A třeba tu chybí zásobníky, které ale v českých republice baterijové zásobníky a jiné zásobníky a plynové, které třeba mají v Německu a v některých dalších státech, u nás zatím ne. Prostě velký problém energie je, že se nedá skladovat. Pak, když ji nemáte v formě plynu, ropy nebo uhlí, tak když jakmile jednou vyrobíte, tak se strašně špatně někam nacpe. Ale to vidíme, že to platilo donedávna a že to přestává platit a řekneme si proč. Zajímavé jsou ty fotovoltaické elektrárny, vlastně už vyrábí více než uhlí elektrárny. Vyrábí srovnatelně s paroplynovými a plynovými spalovacími. Samozřejmě jaderné a parní elektrárny pořád v České republice vedou plyn. Tady si ale ukážeme zajímavý graf, a to je, napsal jsem to uhelné elektrárny jako kamna. Kdo z vás topí v kamnem, nebo obecně topí, tak ví, že topná sezona začíná někdy v září, říjnu a končí někdy v březnu, v dubnu většinou, když nejsou. A zbytek roku kamna netopí. V Anglii se letos stala podobná věc elektrárna. Všimněte si, že zhruba ten březen, maj, july a september. V Anglii se stalo, že zhruba v dubnu se srovnala výroba fotovoltaických elektráren s elektrárnama uhelnýma a vydrželo to až do září. Poslední data ukazují, že stále ještě teďka do konce září drželi solární elektrárny v Británii vlastně vedly nad elektrárnama uhelnýma. Už to je věc, která byla dosud nevídaná, že solární elektrárny vyrobily víc než elektrárny uhelný. A je to vlastně poprvé za celou historii výroby energie ve Velké Británii, kdy se toto stalo. A tím se vlastně dostáváme k tomu tématu dnešnímu. To byl takový úvod, já se mluvám, jestli byl zbytečně dlouhý, doufám, že jsem neprokoučil moc času. A dostaneme se vlastně k tomu, o čem si budeme povídat. To budou, jestli se vyplatí solární elektrárny v České republice, co to vlastně znamená a podobně. Na úvod jsem vám tady ukázal mapu solárního svitu v České republice. Tady vidíte, že na Moravě, na Jižní Moravě hodně svítí, je tam taky dobré zemědělství, dají se tam pěstovat melouny a mimo jiný stavět na těch polích solární elektrárny. Ale to není to, co by muselo být. Nicméně na to nevidím já třeba osobně až tak nic špatného, můžeme si říct pak v diskuzi proč. Ale tady na severu je toho svitu, je to jinak zhruba od 1400 do 1800 hodin svitu. Ale i při těch 1400 hodinách svitu, co je tady na severu, tady zhruba v těchto místech máme my tu chalupu, tak platí, že vám jeden instalovaný kilowatt píkovej, prosím vás, kWp, je hodnota uváděna u solárních panelů. A znamená špičkovou výrobu energie toho panelu při optimálních podmínkách definovaných jako nějaký optimální osvit. To nenastává běžně, jo? Čili instalovaný kilowatt peak, čili kilowatt v panelech vám nebude vyrábět kilowatt většinu roku, bude vyrábět podstatně méně, ale tento instalovaný kilowatt, abychom měli nějakou srovnávací hodnotu, prostě co ten panel umí, tak v České republice vyrobí zhruba 1000 kWh za rok. Je to takový hezký údaj, s kterým se pak dobře počítá. Já vám pak můžu potom v rámci diskuze promítnout fotky za 6 let provozu svých elektrárny, kde uvidíte, že to tak nějak i vypadá. No a než předám slovo svým hostům, tak vám ještě ukážu poslední obrázek k tomuto tématu, pak jsou tam ještě další témata, a to jsou instalace v Evropské unii a v České republice. Všimněte si, že skutečně Česká republika to trochu přepálila. Na to, jak jsme malinký, tak ty velké instalace prostě tady vznikly. Napsalo se o tom hodně, není předmětem této přednášky vysvětlovat, co se stalo za chyby a proč se staly. V roce 2014 jsme ještě byli na čtvrtém místě, nicméně všimněte si, že Belgie, která je zhruba stejně velká jako my, udělala naprosto stejné chyby. Ostatně tam Brusel, že jo, tam se chyby dělají.
A stejně tak Řecko, které je menší než my, ale má zase víc sluníčka, tak udělal také to samé. Čili prosím vás, ty takzvaní solární baroni nejsou naším specifikem. Je to prostě daný tímto systémem, kde prostě prachy dělají prachy a korupce hold k vrachům velkým neodmyslitelně patří, ale říkám, nechci se věnovat tomhle tématu, jenom se vám to tam uvedl, abyste viděli, že nakonec i třeba Slovinsko, kupují třeba ve Španělsku je toho málo, překvapivý jsou některý třeba Rumunsko, tam to není překvapivý, to je poměrně chudá země, takže a ty instalace pořád jsou relativně drahý. No a tady máme detail na Českou republiku. V roce 2014, tuším jsem se na poslední údaj, bylo u nás, v roce 2015 jsem našel, že už bylo něco přes 30 tisíc malých a velkých solárních elektráren, čili souhrnné číslo. A tady vidíte vlastně ten průšvih, který se stal na přelomu, já se zase podívám na počítač, on to blbě ostří, ale já to nevidím ani z dilema, na počítači je to ano, jsou to ty 8 až 10, což byl ten solární boom u nás, čili na přelomek let 8 až 10, kdy si naši poslanci a zákonodárci neohlídali technologický skok, který se udál v této oblasti, a podnikatelé a podnikavci si to ohlídali, tak došlo k ohromnému skokovému nárůstu. Od té doby se prosím vás situace zase uklidnila, prostě dotace se zrušily, utlumily a všechno běží normálně, je tam mírný přirozený nárůst, který postupně s rozvojem technologií může zrychlovat s postupem třeba řešení otázky těch chytrých sítí, elektromobilů zapojených do sítí, jiných zásobníků a různých dalších technologií může být zase třeba časem rychlejší. Abych teďka poprosil tady pana kolegu z iPhone Wi-Fi, teda jestli by nám řekl, on nám přines na ukázku tady malý solární panel pro domácnost a poprosil by nám tím něco řekl. Jo, tak já řeknu dvě věci, ještě zůstanu sedět chvíli, pak si stoupnu, vezmu ten panel a ten mikroinvertor. Řeknu dvě věci, nebo chtěl bych odpovědět na dvě otázky. Jestli má fotovoltaika nějakou budoucnost a zdali se vyplatí. To je ta otázka, zdali se vyplatí, ta zazněla už tady, a jestli má nějakou budoucnost. Bohužel v České republice došlo k tomu, že se fotovoltaika zprofanovala, je synonymem pro něco zlýho a špatného a tak dále. Ta technologie za to nemůže a je to jednoznačně cesta do budoucnosti, protože sluníčko je ta v podstatě jediná energie, kterou my tady na země kouli máme. A z ní primárně, a z ní vzniklo všechno ostatní. Jo, z ní vznikla ropa, z ní vzniklo uhlí, kdyby tu nebylo sluníčko ani nic jiného, nevznikne. To znamená, do budoucna, samozřejmě, já když říkám sluníčko, tak tím zároveň myslím i vítr, který je produktem sluníčka opět a tak dále. Zkrátka, to sluníčko nám dává nejvíc energie a vždycky bude, a proto tvářit se, že vlastně tu energii z něj nebudeme využívat, respektive budeme ji využívat až v těch nějakých dalších produktech, který to sluníčko přes milionama let tady zanechalo, je jako by bylo špatné. A jestli se vyplatí, tak samozřejmě se vyplatí, již dneska se vyplatí ekonomicky, to znamená návratnost nějaké jednoduché solární elektrárny je bez jakýchkoliv dotací a bez nějakých podpor a podobných nesmyslů, tak je v České republice zhruba nějakých třeba 5 až 7 let. To znamená, pokud někdo hledá nějakou smysluplnou investici, kam vložit nějaké volné finanční prostředky, nechce to dávat do banky, protože v bance mu nikdo nic nedá, tak pokud volné finanční prostředky dá do malé elektrárny, kdy bude tu energii vyrobenou používat pouze pro svoje účely a nebude s ní obchodovat, samozřejmě nebude ji nikam prodávat, ale zkrátka ji sám spotřebuje, tak se mu ty peníze třeba za 7, nejhorším 8 let vrátí. A to je výnos, který vlastně nikdy jinde nedostanete. No, to je výnos 12%. Souby, jenom taky už se. Prosím vás, abyste nespochybnili ten údaj těch 5 až 7 let, máme to zkoušený, nicméně těch 5 let platí pro opravdu promyšlené instalace, které jsou doladěné, koupené za dobrou cenu a dobře navržené, aby odpovídaly spotřebě té domácnosti. Mm-hmm. Protože problém je samozřejmě ten, že běžná domácnost, když svítí sluníčko, tak lidi můžou být v práci, ve škole a podobně. A není, nebo nebývalo tak jednoduché sladit tu spotřebu. Čili prosím vás, ten údaj není nadsazený, ten údaj je reálný. Nicméně pro běžnou domácnost, která nebude třeba hned volit to nejchytřejší řešení, se držte údaje kolem 8 let.
samozřejmě se to pohybuje od do. Já bych to možná i otočil naopak. Pokud zvolíte úplně tu nejjednodušší variantu, to znamená, to je, to si tady ukážeme, nebo si to ukážeme hned, okolo horké kaše, tak třeba tohleto, co držím v ruce, tak to je v podstatě, to pak se beru, dobře, bych chtěl ležet, to je malá elektrárna. To znamená to samé, co máte v té obrovské hale s tím komínama a z čeho se kouří a tak dále, tak to v dnešní době je možné integrovat do takovéhle krabičky černé, která není větší než kniha, když jsme v té knihovně, tak je to tematický. A tam má dokonce dva vstupy na dva solární panely, takže k této krabičce připojím dva solární panely, můžu jakékoliv, ať už takovýhle malý, který ale v praxi na domě asi používat nebudu, protože bych musel mít tam hodně, tak lépe je jako koupit jeden velký. A z druhé strany, to jako všichni asi poznáte, tak to zapojím do jakékoliv nejbližší zásuvky, kterou mám. A tím mám svoji vlastní domácí fotovoltaickou elektrárnu, která mi může vyrábět až 500 W. A to si musí být nějak předtím jakoby udělaná, aby se to tam do toho dalo dát, ne? Ne. Do tohohle by se to mohlo dát. Ano, takhle to tady by... Nám to nesmíš, to no tomu rozumím, ale jasně. Já jsem myslela, že to je předem nějaký, že to je správný velký. Akorát nesmíte to pouštět přes elektroměr ven. Musíte mít buď technicky jenom ošefovaný, aby to nešlo. Vy to musíte spotřebovat, co vyrobíte. No. No, to nesmíte pustit ven. Pokud ovšem jako nemáte vlastně, dřív to byla licence výrobce energie. Jo. Takže právě jsem to připojil, to znamená, tady ta elektrárna se nafázuje na síť, kterou tady najde, kde jsem to připojil do zásuvky. Nemáme tam připojený panel, nemáme tu světlo, ale... Dokonce můžu obratem připojit panel, ne, on nemá na sobě ještě osazený konektory, ale kdyby měl, tak tady připojím panel. A kdybych tady posvítil na to, takhle to dal blízko v té zářice, tak skutečně do té sítě dodám několik wattů. A ty se spotřebují tady v rámci té knihovny, protože tu svítíme, topíme. Z velkého panelu, z tohle panelu by to bylo spíš 100 wattů teďka. Takže takhle jednoduchá věc je dneska si vybudovat vlastní fotovoltaickou elektrárnu. Konkrétně tady ta krabička stojí nějakých 4300 Kč, včetně všeho. Jeden panel velký, který má zhruba 250 W, stojí zhruba nějakých 4100-200 Kč dneska. Takže zaplatíte v podstatě 8500 Kč, včetně daně, včetně všeho, za malou fotovoltaickou elektrárnu a máte 250-260 W elektrárnu, která když je sluníčko, tak vám vyrábí 260 W. Když sluníčko není, tak nevyrábí pochopitelně nic. Teď to přepočtěte, těch 250 W na takovou reálnou spotřebu. Říkali jsme si tady, že jeden kW instalovaný nám vyrobí zhruba 1000 kWh ročně. Takže 250 W nám vyrobí zhruba 250 kWh ročně, čili kdybychom vzali, že to bude vyšší, nějaká průměrná cena třeba kolem 3,50 za kWh, tak... Pět dneska. No to je v průměru, to bude spíš těch 5 už, to je pravda. Takže 250 krát 5 je zhruba 1200 Kč ročně, takže jenomže když koupíte tento komplet, já jsem nějaký třeba akci na Veletrhu nebo podobně, ale myslím, že ten komplet u vás se prodá kolem 6000 Kč. Bez daně. 8 zdaní, tak samozřejmě. Možná, sedm zdaní. No, takže když si vezmete, že vám to vyrobí zhruba 1200 za 1200 Kč ročně elektřiny, no tak krát 5 jste zhruba na těch 6. Čili bude to spíš těch 6 let, ta návratnost, ale skutečně tam ta návratnost bude. Pak, když máte zaručeno, že to spotřebujete sami, což není složitý dosáhnout, budete mít třeba akvárium, který bude vzduchovat a svítit, budete mít třeba oběhový čerpadla spuštěný, budete mít třeba standby režimy různých zařízení, budete mít třeba nějaký zábavný server domácnosti. Jako domácnosti, které spotřebují trvale minimálně 150-200 W, nejsou výjimkou. Je to naopak úplně běžná věc. Dneska cokoliv zapojíte do zásuvky, tak aniž je to vlastně zapnutý, tak spotřebá nějakou energii. Jo, dokonce jsem viděl vysavač, který je vypnutý, jenom je v zásuvce a spotřebá 5 W. Nic prostě. Veškerá nabíječka, to máte 1 W, 2 W,
router na internet, všechny televize, DVDčka, všechno to má standby, když na to dáte ruku, všechno je to teplý, jo? Takže to už jsou pak jako řádově třeba 10 W, jo? Alarm, máte připojení k internetu, všechny trouby dneska, jenom v kuchyni, prostě na všem svítí displej, nějaký, je tam nějaký, prostě něco vevnitř to žije, i když to je jakoby vypnutý, a to všechno je spotřeba energie. To znamená, v běžném rodinném domku, kde změříte, všechno vypnete a změříte spotřebu energie, tak se zcela běžně dostanete na 200 W, úplně zcela běžně. V bytě nějakým to může být třeba 70-100 W. Staré standby režimy u počítačů brali běžně 15 W. Dneska teda se pohybují spíš do 3 W nebo v rámci malých jednotek W. Přece jenom taky ta elektronika to nepokročila. Tady jsem vám přines z pre, můžete se nějak kolovat, podívat se na to v průběhu povídání, takový přehled, co který spotřebič může. A zároveň pre svým zákazníkům, což může být spousta z vás tady, umožňuje půjčit si wattmetr a podměřit si spotřebu jednotlivých spotřebičů. Není to tak úplně marný, možná vás některé věci překvapí. Samozřejmě se říká staré ledničky, mrazáky, to jsou věci, které vás určitě překvapí, ale můžou vás překvapit třeba i oběhový čerpadlo u kotlů, když jsou zanesený, může vás překvapit okolo třeba to akvárium a jiné přístroje, čili když máte velký účty za elektřinu, já jsem vám nechtěl fotit na vaše faktury, původně chtěl, pak jsem to nestihnul, ale my jsme díky snaze úspory se dostali na poloviční spotřebu energie během elektrické energie v bytě zhruba necelou třetinou, větší půlka za zhruba 7 let snah. Jo? Takže, pardon, že jsem vám skočil také do řeči, nicméně je pravda, že ano, jak jsme se shodli, ta spotřeba je. Jenom jsem chtěl doříct, že zrovna v případě takovéhle malé elektrárny je ta návratnost takto rychlá, protože všechno, co vyrobím, já spotřebuji. Ano, to je hrozně důležitý princip. Protože zkrátka tam mám ty standby spotřebiče, to znamená, když svítí sluníčko, tak primárně ta spotřeba toho domu nebo bytu jde z tohohle mikroinvertoru, to se nazývá mikroinvertor, tady ta krabička, a pokud sluníčko nesvítí, přijde mrak nebo je noc, no tak plynule se dočerpává ze sítě, tak jako se dočerpávalo do teďka, když jste ho neměli. Zná tohle je ten ideální případ. Ale jsem omezený tím, že třeba do té domácnosti nemohu dát víc než jeden nebo dva panely a mikroinvertory, protože pak už bych vyráběl ve slunečních dnech více, než spotřebuji. A protože nemám žádné povolení na to dodávat energii do sítě, tak to nemohu udělat, protože dřív nebo později, až by mě měřili chytrým elektroměrem, tak by přišli na to, že dodávám do sítě a asi by mě poslali nějaké upozornění, ať to nedělám. Rozhodně mě nehrozí jako nějaký sankce, protože oni vlastně jsou rádi, protože mají energii zadarmo. No. Prostě někdo jim vyrobil energii. A ještě vás za ní pokutujou. A ještě ke všemu, všechny běžné elektroměry, které se v České republice používají, tak měří spotřebu nebo průtok energie absolutně a nezáleží, jakým směrem. Znamená, vy když dodáte do sítě energii, tak ji ještě jako zaplatíte, jako kdybyste ji odebrali. Protože on nerozlišuje, jakým směrem ta energie teče. No můžu? Pardon. Některé, ano. Takhle, některé moderní to rozlišujou, ale počítají to jako jedno číslo stejně. A přesto to sčítají. Oni vám ukážou, kam to teče, jestli k vám nebo od vás, ale stejně to sčítají furt jakoby jedním směrem jako vaši spotřebu. Takže i když dodáváte, tak to platíte, takže to se samozřejmě nevyplatí. Proč bychom to dělali? Takže, ale pokud chci si fotovoltaiku využívat více, než jenom v jednom panelu, chci mám domek, na kterém si chci dát 8, 10, 20 panelů, tak pak už samozřejmě si nevystačím s takhle jednoduchým principem, protože bych dodával do té sítě a to nechci. A potřebuji nějaký systém, který mi tu energii bude řídit, aby se tohle to nestalo. A to už pak samozřejmě tu návratnost toho systému trošku zhoršuje, protože prostě potřebuji investovat do nějakých systémů, který mi tady to hlídají, ať už tím způsobem, že chytře tu energii směřují, to znamená, když mám nadbytek, tak ohřívám třeba vodu v boileru nebo v akumulační nádobě, a když mám nedostatek, tak naopak využívám ten nahřátý boiler, že nebo tu nahřátou akumulační nádobu. Po případě to můžu zkombinovat s nějakým bateriovým úložištěm, pak už se ale v návratnosti posouvám jako úplně někam jinam, tam už je to třeba 20 let, 15 až 20 let, takže to už je pro takové jakoby fajnšmekry, kteří zkrátka chtějí ideově to jakoby, oni chtějí, ale my se s tím setkáváme čím dál častěji, že přijdou lidi a říkají, my chceme fotovoltaiku i s bateriovým úložištěm, my jim říkáme, no to se vám ale nevyplatí, a oni nám zastaví a řeknou, my nechceme, aby se nám to vyplatilo,
My to děláme proto, že víme, že to je jako ideově správně a že chceme být soběstační a chceme co nejvíce té energie si sami vyrobit a sami spotřebovat. A to, že se to úplně nevyplatí, nás nezajímá, protože, nebo zajímá nás to jenom do velmi malé míry. Zajímá nás to asi stejně, jako když si někdo koupí auto. Vlastně auto se nevyplatí. Jo? Protože kdybyste jezdili místo toho průměrný člověk, který najezdí méně než 15 000 km ročně autem, což je asi dost lidí jako se soukromými auty, tak tím se nevyplatí vlastně auto. Oni kdyby si to auto buď pronajali, nebo si najali taxikáře, tak jim to vyjde levněji. Jo, protože nemusí řešit žádný servisy, údržby, prodej toho auta, když už je starý, nákup nového auta a tak dále. A nemusí ho parkovat nikde, nemusí ho mít. A prostě když se sečtou všechny ty náklady na vlastnictví pojištění. Auta, pojištění samozřejmě, tak vlastnit auto se nevyplatí. A přesto průměrná, tady je 10 milionů aut, to znamená, každý člověk má v České republice průměrně jedno auto. Jo, ale je to o ten pocit, že já chci zkrátka mít to auto, ať to stojí, co to stojí, protože mám ten pocit svobody, že teď kdykoliv můžu v 10 hodin večer přijít sednout do auta a někam odjet. A to je zaplacení. České republiky, její prosperity se přepočítává na počet vyrobených a koupených aut. Ano, ještě ke všemu se to vyplatí. Můžu ještě doplnit k tomu, vlastně, jak se tady jste zmínil, že se to ještě třeba nevyplatí s těma bateriema, jsou poměrně časté případy, kdy se dokonce i tohle vyplatí. Třeba dneska je dost častým trendem, že lidi se stěhují z měst do takových menších sídel, kde nejsou dostatečně dimenzované trafostanice. A prostě vám nedají patřičný příkon. Řešili jsme to už víckrát s různými známými. Řešili jsme dokonce případy, kdy vám ČES nebo ION nebo jiný z těch RWE a dalších provozovatelů sítí spočtou, že když budete chtít přivést k vašemu domku elektřinu, koupili jste si parcelu, začnete si stavět domku, tak to budou chtít půl milionu, milion, půl dva milionu. Pak najednou ta ekonomika je úplně jiná. Řešíte to v případě, když máte chalupy. Spousta lidí dneska chalupy, kempingový auta, když jsou lidi, kteří jezdí s takovýma těma vozíčkama obytnýma, tak mívají elektrocentrály. Jednak si sprdí v kempu, což není nic hezkýho, jednak obtěžují lukem. A přitom, když si pořídíte na střechu třeba kempingového auta dva panely dohromady půl kilowattu a dáte si tam nějakou slušnější baterku, tak to není tak drahý. V podstatě u těchto instalací bývá návratnost v řádu do konce třeba 2 nebo 3 let, protože prostě ty malé elektrocentrály nejsou levné a ten benzín taky není levný a ta účinnost toho taky není levná. Takže už dneska se dají najít opravdu případy, že i bateriový systémy se vyplatí, ať už je to chalupa, ať už je to kempingový auto, ať už je to prostě takzvaný off-grid, neboli do sítě nezapojené obydlí nebo provoz. Takže, a těch provozů není málo, jo? Jedná se o tisíce provozů. Ještě jeden aspekt, protože moji rodiče mají takový systém, že to má jako investici do důchodu, že si to teďka postavili, aby prostě měli pak levný provoz baráku, že mají nějaké akumulační nádrž a takový sradu. Přesně tak. Takže ono porovnávat, ano? Já bych se chtěl pozeptat na tohle tu, co tady máte, ten mikroinvertor, lze na to získat 4-kvadrantní elektroměr a oficiální vlastně povolení k výrobě energie. Máte tuto brožuru? Ano. Máte, tak výborně, tak tam je to popsáno. Obrovská výhoda tady toho je, že to je naprosto univerzální jednotka. To znamená, můžu to použít proto, když vlastně nechci žádat o žádnou licenci na výrobu elektrické energie, chci si zkrátka na můj byt, do mojeho bytu, na balkon dát jeden solární panel, jeden mikroinvertor a mít ročně o 250 kWh menší spotřebu. A to je všechno. A zároveň chci, třeba je to plně použitelný pro případ, kdy mám rodinný domek, to je zrovna modelový případ, který je v té brožuře popsán, kdy už mám 14 panelů solárních, to znamená tu energii z toho už nejsem schopen všechnu spotřebovat sám, v tom nebo velmi obtížně. A místo toho se teda rozhodnu, že chci mít možnost jako v těch špičkových dnech, kdy opravdu jako sluníčko svítí a nejsem doma a už je všechno nahřátý, tak jak jenom může být, tak chci mít možnost krátka tu energii poslat do sítě, aby ji spotřeboval nějaký průmyslový podnik, který stojí hned vedle na obrábění to. Tak vlastně není problém celou tu elektrárnu zcela jaksi v uvozovkách oficializovat, to znamená podat na ČES žádost o uzavření smlouvy o výkupu elektrické energie,
A dneska k podivu je to otázka jako velmi průchodná. To znamená, oni to vlastně povolují naprosto bez problémů po únoru teď 2016, když se změnily ty podmínky. To znamená, pokud máte do 10 kW domácí střešní elektrárnu, těch 10 kW je v praxi naprosto jako dostatečný. Jo? To máte 40 solárních panelů nebo 38 solárních panelů, to je jako hrozně moc. Takže do 38 solárních panelů povolují normálně střešní fotovoltaiky naprosto bez problémů. No, takže je to otázka jednoho formuláře, pošlete na ČES, vrátí se vám zpátky smlouva, tu podepíšete, předtištěná, doložíte jenom revizi, to vám udělá běžný revizák, stejně jako když, já nevím, upravujete něco v elektroinstalaci, pošlete to zase na zpátky, ještě společně s projektem, ale ty jsou jak přes kopírák, to se dělá stále stejně a normálně od vás odebírají tu vyrobenou energii v momentě, kdy ji potřebujete a nemusíte se bát žádných přetoků. Krátka přeteče, tak časí od vás odebere. Tak, či i na tohle je potřeba ta revize, přestože to je vlastně zapojený jako pohyblivý zařízení přes zásuvku? Jeden je zapojený takhle přes zásuvku, na tohle potřeba samozřejmě žádná revize není. V momentě, kdy jich máte 14 tady těch invertorů, tak už to nemůžete zapojit do zásuvky, protože ta zásuvka je dimenzovaná na 16 A. A z toho už by mohlo tést více jak 16 A. To znamená, pokud už je to nad nějaký počet, tak je vhodné, nebo v případě, aby to vyhovělo té revizi, tak je dokonce nutné, tak to zapojit do nějaký rozvodní samostatný, zkrátka rozvaděče nástěnýho třeba, kde bude už nějaké jištění, aby se to dalo odpojit a přepěťová ochrana a tak dále. Čím se to zase prodražuje, co potřebuji, vodiče přepětí potřebuji jištění, stejnosměrný strany, jištění střídavý strany, elektroměr na výrobku. Jištění stejnosměrný nepotřebujete, protože tady ta krabička má tu genialitu, že pracuje vždycky jenom s jedním panelem, nebo maximálně s dvěma, tudíž nikdy tam na straně stejnosměrný není vyšší napětí, než je napětí bezpečné do 50 V. No, takže tady na to nepotřebujete na stejnosměrnou část žádný revize, žádný přepěťový ochrany, nic, protože tady ta krabička je plně těsná, outdoorová, to znamená, tu dáváte přímo na střechu pod ten solární panel. No, ani nepotřebujete v rámci objektu nějaký třeba požární zprávy a invertorovou místnost a tak dále, protože žádný invertor do objektu nedáváte. Tohle to je všechno vně objektu. Já si právě myslím, že tohle zařízení je opravdu, když to člověk si chce vyzkoušet, úplně ideální. Ta cena celková, jestli je 6 nebo 8 tisíc, není to tak hrozná částka. Navíc je to opravdu záruka, která kryje víceméně dobu, je tam myslím 5letou záruku nabízíte až, nebo dokonce 6letou, jsem se díval, takže vlastně zařízení je krytý pod zárukou, po dobu a dokonce od výrobce nebo i obchodníka, takže máte dvojí jištění po dobu, kdyby se vám to mohlo vrátit. Není to jediný, abychom to nedělali komerční propagandu, není to jediný výrobek, ale je to jeden z těch, bych řekl, nejpokročilejších výrobků, který jsou předvěřené na trhu. Čili když někdo by měl zájem odzkoušet si tady opravdu nic neriskuje, může si vyzkoušet na chalupě, může si vyzkoušet na svým rodinném domku, jeden s jedním velkým panelem a podobně. Tady jsem vám jenom pro zajímavost promít přehledy, kolik nám vyrobila naše elektrárna za posledních několik let. Spíš to ukazuju kvůli tomu chování té elektrárny. Je tu krásně vidět, jak opravdu elektrárna se chová sezóně. Prostě to tak je, když sluníčko nesvítí, tak nevyrábí. Všimněte si, že v zimě, respektive, já vždycky říkám, od listopadu do února se s elektrárnou moc počítat nedá. Ne, že by teda v únoru nevyrobila třeba skoro 400 kWh, jako jo, vyrobila, ale mám taky, já mám 8,5 kW peak výkon. Bohužel ho mám zastíněný částečně, takže nedosahuju těch 8 000 kWh, jak by to mělo být, 8,5 tisíce. Ta elektrárna není ideálně, nemám ideálně postavenou střechu. Nicméně odpovídá to o přepočtu těch koeficientů, kdybych tu střechu obrátil správně na ten jih a pořezal všechny stromy blízké mese, které stíní, což samozřejmě nikdy dělat nebudu, tak by dosáhla dokonce vyššího výkonu, přestože jsem v severních Čechách. Spíš jsem to tady uvedl jako důkaz, že opravdu ta elektrárna se chová celých 6 let víceméně stejně. Je tam samozřejmě určitý pokles. Prosím vás, ty panely mají dneska uváděnou většinou životnost kolem 20 let. Ale jsou tady instalace, třeba jedna z prvních instalací kolem elektrárny Dukovany od ČEZu, které už žijou 30 let a pořád jsou na 80% původního výkonu. Čili když je ta elektronika dobře udělaná, tak prostě může žít desítky let. Jediné, co
odchází, může asi odejít, jsou ty střídače, protože tam přece jenom jsou velké energie, které přesně tečou, vyšší teploty, ale to zase až to tak nevadí, protože třeba moje střídače, které jsem kupoval v roce 2009, tak stály tenkrát 50 tisíc a dneska se dá sehnat srovnatelný střídač za necelých 20 tisíc korun a má lepší parametry, má vyšší účinnost a umí se líp poradit s panelama, které mají různou kvalitu. Jsou různě osvětlený a podobně, třeba zakrytý komínem a podobně. Prostě ta elektronika se posouvá. Jenom pro zajímavost uvedu údaj, když začínali zhruba v 70. letech panely solární na družice, kosmický se dělat, tak stál 1 watt píkový, no už to píkový nebudu říkat, $70. Dneska jsme se s výrobou 1 wattu přiblížili 10 centům. Jo, ty nejlevnější výrobci, čili vidíte, jak ohromně to kleslo a ten velký pokles byl právě kolem těch let 8 až 10, kdy teda došlo k té legislativní chybě, ať už nedovolnosti nebo úmyslu. Ale je fakt, že to pořád určitým způsobem pokračuje, že třeba moje panely, já jsem kupoval 190 wattový panely v akci s jednou velkou elektrárnou, která kupovala nějakých 4000 panelů, tak já jsem si k tomu přidal ještě 40 svých, 44 svých a dostal jsem za 11 000 korun, teďka stály 15 a dneska 250 wattový panely koupíte kolem těch 4 000 korun plus minus od řekněme těch 4 do těch 6, podle toho, jak je to výrobce, jak to koupíte a podobně. Čili ty ceny jdou pořádné, už tak překotně, ta technologie už tu přece jenom je od 70. let, to znamená 40 let, ale jdou pořád dolů a ta technologie je hlavně spolehlivá. Dneska opravdu ty střídače žijou, já tady jste se tam měl, výpadky po kousce, porucha střídače a podobné věci, děje se to, nejsou to zařízení, které jsou nesmrtelné, ale obecně těch poruch je velice málo, je to jedno z nejspolehlivějších zařízení. Tak, chcete ještě něco být dodat, nebo zatím v tuhle chvílku bychom se posunuli k jiném tématu? Posuneme se, tady tak, kolega dostane prostě. Kolega je spíš jako dozor technický, takže kolegu ani... Davide, chceš něco říct? Ty jsi testoval ten panel, tak teďka na podzim. A ještě blbě umístěný, jestli chceš. No, tak se nesmíte si ho blbě umístit. Když máte balkon, nad nímž je ještě jeden balkon, tak pokud si to nedáte přímo na to zábradlí a řeknete si, že to budete mít jako na tom balkóně, tak to skoro nebude fungovat, protože u těchto panelů stačí, abyste zakryli úplně jako nepatrnou část, prostě jeden ten článek zakryjete a výkon vám spadne třeba na desetinu nebo možná na pětinu. To je velice cenná poznámka, kdyby někdo chtěl si amatérské zkoušet. Vlastně, když... A to je polykrystalické tohle? To je jedno, protože oni jsou to jako diody zapojený v sérii a teď, když vy tu jednu zkratujete, tak oni vzroste hrozně moc por. Jako no, když ale... máte baterky v sérii a jedna je vadná, tak už ale prostě... Třeba monokrystalický jsou velmi náchylný, mají sice největší účinnost, ale jsou velmi náchylný jako na právě špatný umístění. Polykrystalický mají menší účinnost, ale jsou trošku méně náchylný. Jako, amorfní jsou úplně nejmý. Když to překryju prostě rukou třeba nebo něčím černým, tak z toho panelu, který předtím dával 162, protože nebyl úplně kolmo na slunce a tak, tak třeba ještě dává 10. Přestože úplně celá plocha je osluněná, kromě toho jednoho z praxe. No, čili pozor tak, na to, prosím vás, zase z praxe se ví. No, by se to vlastně dalo, jako kdybyste to tady jako přemostili diodama všechno, nějakýma Schottkyho nebo prostě nějakým světovým transistorem, který by měli malý to prahový napětí, tak by se to dalo, jako že by se ten jeden článek vyřadil a ty ostatní by jeli, ale to by pak bylo hrozně drahý. Byste to musel mít prostě v každém se to vrátí nějak v procentech, jako kolik procent hodně. Plochy se zakryje, ne? Jo, takhle, no, je tam nějaký limit, to přiletí ptáček, že? Jako velikost. Je to půl centimetru čtverečního, tak to už jako zarejstuje. Ne, když tam jako ptáček udělá jenom stín, tak on přece jenom je tam ještě... Ne, on upustí a zakryje půl centimetru čtverečního. Upustí a zakryje... Půl centimetru čtverečního. Dokud je to uvnitř toho jednoho čtverce, do toho té jedné fotodiody, tak to skoro nemá vliv, ale když ji zakryjete celou, tak ona potom zvýší svůj odpor a nedovolí těm ostatním přes sebe prohnat. Mě by zajímala ta plocha, záleží na tom, jaký máte panel, tady u toho je to tohle. Tohle byste musel překrýt a ten panel přestane. Solární panel se skládá z velkého množství buněk, které jsou dohromady propojené. A pokud prostě jednu tu buňku vyřadím, tak bohužel konstrukčně dáno, že vyřadím celý panel. Jedna sekce je vlastně celá. Ano, jedna buňka, de facto řekněte skoro celý panel. Ta sekce se musí zakrýt. Takže nicméně, prosím vás, tohle je malý panel, který si snadno hlídáte, umějete, a velký panely mají ty buňky větší.
Takže když ptáček upustí, tak nezlikviduje celý ten panel. Nicméně, ale když se dáte na balkon a ten horní balkon vám prostě začne vrhat stín a takhle vám zajede takovýhle proužek stínu na to, tak už to pak nefunguje. A to bylo přesně to, co jste viděli, ty mý solární elektrárny. Já to mám vlastně čtyři, protože jsem říká stringy, nebyly řetězce, čtyři řetězce za sebou zapojených panelů, které vedou vždycky po dvou do jednoho střídače, který umístí dva řetězce. A na ty spodní a horní dopadá v určité hodiny, podle toho, jak je část roku, stín, a ty stringy prakticky, stringy nebo řetězce, přestávají vyrábět. Dneska se to řeší tak, tenkrát už se to umí řešit, mohu bych to předělat, ale nesmím, protože na to mám licenci a nesmím zasahovat do konstrukce, bohužel, čili já bych tu elektrárnu mohl výrazně zlepšit, ale ze zákona nesmím, to jsou prosím nás naše zákony. Vyrábí se normálně, jak říkal David, čotky, diody nebo prostě určitý udělátka, který vlastně vydáte přes ty panely. A tak, jak byste přemostili jednotlivé buňky, tak vy přemostíte aspoň ty panely. Takže když ten panel je zastíněný a nevyrábí, tak aby prostě nebránil v ostatním ve výrobě, tak prostě ta elektronika ho obejde. Bohužel ty, co mají, co jsou malí solární barony jako já, anebo i větší solární barony, tak nemůžou šáhnout do konstrukce elektrárny a musí po dobu brání dotace dodržet tak, jak to bylo udělané. Ale až to skončí, tak budete. Takže spíš to byla velmi dobrá poznámka, když děláte opravdu si elektrárnu, musíte si zabývat ostínění. Prostě to tak je. Je to fakt. Tak. A teď ještě úplně poslední věc, a je to jedna z obrovských výhod mikroinvertorů, že každý invertor je k jednomu solárnímu panelu a žádné stringy tam neexistují. To znamená, pokud používám mikroinvertory a zastíním jeden panel, tak se vůbec nic neděje, protože přestane vyrábět jenom ten jeden panel a ty ostatní vyrábí úplně nezávisle na těch ostatních. A když se jeden panel rozbije, nebo ten mikroinvertor se rozbije, což se může stát zkrátka, třeba i po záruce, tak se opět nic neděje, protože všechny ty ostatní vyrábí dál. A pokud se rozbije třeba za 10 let, tak třeba už tady ten typ se nebude vyrábět, tohle mikroinvertoru, ale to mi vůbec nevadí, protože se bude vyrábět nějaký nový, lepší, levnější, kterým já nahradím ten jeden rozbitý a on pracuje nezávisle na těch ostatních. Což je velký rozdíl oproti tomu centrálnímu střídači, kdy máme jako nějakou jeden box, prostě nějaké jedno zařízení, kterým vůbec nerozumím, které je velmi drahé a na který jsou napojeny všechny ty solární panely na té střeše. A v momentě, kdy se mi za 10 let nebo za 8 let ten jeden střídač rozbije, tak v podstatě jako celá, je to znehodnocení, protože to vůbec nefunguje. A musím jít koupit nový, který stojí zase mnoho desítek tisíc korun, protože je dělaný pro obrovskou celou střechu. Takže to jsou takový jako... Vlastně vždycky dojdeme k tomu, že ta decentralizace, ať je to v jakýmkoliv oboru lidské činnosti, je vlastně vždycky hrozně výhodná. Jo? Ať už je to dálkový vytápění, dálkový přenos energie. V jakýmkoliv oboru bych teda si nebyl jistý, ale zrovna to musí být dobře nastavené. Zrovna u toho mikroinvertoru ještě jste teda nezmínil tu další výhodu, že on si vyhledává optimální pracovní bod toho tím panelu. Tím jsem nechtěl už technicky překomplikovat. Prostě ještě to můžete zapojit třífázově, že vlastně každý dáte do jedné fázy. Přesně tak. A může si to jako volitelně rozhazovat. Jo? To znamená, když jako zjistím měřením, že na této fázi najednou mám vyšší spotřebu než na téhle, no tak si to pružně přeházím a ty mikroinvertory si soustředím na tu fázi, kde mám vyšší spotřebu. Když se mi za 3 roky změní situace do mě, že si pořídím nějaký spotřebiče navíc a nějaký naopak vyhodím a najednou zjistím, že větší spotřeba je na téhle fázi, tak si to zase přerozdělím tak, aby mě to vyhovovalo. To je určitě jako důležitá výhoda. Řekněte to prosím ještě jednou a tak nějak jako, že zrozumitelně. Tak. Lidsky, o těch fázích? Paní inženýrka, ekonomka, nic. Já jsem divadelní dramaturg. Tady je tam historie. My se ztrácíme. Ztrácíte. Já jsem se nechal unést tady, když jsme najeli na šotky od diody, tak jsem říkal. Vy jste tady asi 5 vás, je tady, co víte, vlastně čemu víte. Tak až do té doby... Ano, ještě tady paní věc. Až do toho stádia toho vlastně té výměny, snadné výměny, je to podle mě srozumitelné. Jo? To znamená, že celá fotovoltaická elektrárna se vždycky sestává ze solárních panelů, ty mám někde na střeše, od toho vede nějaký kabel, ale nemůžu připojit ty solární panely přímo do zásuvky, protože v solárních panelech je jiný typ elektřiny, než mám v síti v zásuvce. Ne, není to kompatibilní, jo? Jako kdybych měl... No, a tak potřebuji nějakou krabičku,
která mi přizpůsobí ten typ elektřiny z těch solárních panelů do toho, který je v síti, která vlastně udělá ten propojovací můstek, tak aby to fungovalo. A ta krabička, tomu se říká invertor. Já bych to teď nekomplikoval úplně těma křivkama, aby se v tom jako lajci nestratili. Zůstaneme jenom u toho jako blackboxu, u té krabičky, která to dělá. A teď jde o to, jestli já si pořídím jednu krabičku, která mi obslouží třeba všech 20 solárních panelů, který mám na střeše. A ze všech 20 solárních panelů natáhnu jeden kabel a ten zapojím do té krabičky. A ta krabička musí být poměrně velká a tím pádem je drahá, celky to je drahý, aby těch 20 solárních panelů obsloužila. No a nebo si řeknu, já nechci žádnou centrální jednotku, protože jsem ideově pro decentralizaci, a řeknu si, já tuhle tu krabičku dám ke každému tomu panelu zvlášť. Nebo ke dvěma. Nebo ke dvěma, jo, maximálně ke dvěma třeba. To znamená, každý panel bude mít ne takovouhle velkou krabici, ale jednu malou takovouhle černou na sobě. A to už můžu, a tam je předělá tu elektřinu z toho solárního panelu na tu elektřinu, kterou mohu pustit do sítě. Tak já ještě teda doplním pro ty lajky. Jsme si blbá, ale proč se to teda nevyrábí už tak, jakože je panel a hned k tomu je tahle ta věc? No, protože každý to chce použít jinak. Mario, podívej. Tomáš, jako když vyrábíš tiskárnu, skener a já nevím co, ještě fax třeba v jednom a jedno z toho tím odejde, tak vyhazuje všechno. Panely i střídače se velice rychle rozvíjejí a je to každý jiná technologie. Čili kdybych spojil panel a střídač, tak vlastně získávám zařízení, který minimálně bude na jedné straně zastarávat a když část odejde, tak budu mít problém. A přitom není problém to zařízení spolu spojit, jo? Stejně panel vyrábí stejnosměrnou elektřinu a já z toho potřebuji do sítě střídavou, to jenom ten obrázek není zase tak hroznej. Jo? A teď je skutečně o tu, jakou filozofii zvolím, nějaký rozumný kompromis mezi tou decentralizací a centralizací, když budu veliký solární park na poli, tak tam bude asi lepší mít pár větších krabiček, protože když to z toho část vypadne, tak pořád je tam spousta jiných velkých krabic a ta část mě tak nebolí a mám někde záhradní velký krabice. Když budu mít doma pár panelů, tak se vyplatí mít třeba víc těch malých, menších krabiček, protože pro mě, když to mám na nějakou třeba zálohu na chlupy nebo podobně a odejde mi jedna velká krabice, nejde mi nic, tak mi nejde nic, když tam mám. I já mám vlastně u nás ve Splavech dvě krabice, dva střídače, byť velký, tak přesto tam mám dva a i jsem jim už dvaká po ruku, takže se to vyplatilo. Sice za ruce, podruhý byla úplně směšná, ale nevadí. Tady jsem jenom pro. Ty, co teda výzva o sobě ukázal výstup tohletoho týhletý krabičky do sítě. Ta krabička funguje tak, že když do ní vlastně přijde ta stejnosměrný napětí a stejnosměrný proud z toho panelu a ona je zapnutá do sítě, tak zjistí, že zapnutá do sítě, musí být, jinak by se nesměla do sítě připojit. A ona po určitý době zhruba po 30 vteřinách, že jo, po 3 minutách a 10 vteřinách zhruba, pardon, po 3 minutách a 10 vteřinách, ta krabička nastartuje. Ona si poměří všechno, zkusí a pak si vlastně napojí do té sítě a dá jí trošku vyšší napětí, než je v té síti té domácnosti. Tím pádem dodává, že jo? To jako bych měl vynádrže s vodou a tu jednu trošku zvednout, tak bude té zemi. Takže budu to brát z té krabičky a z toho panelu a ne z té sítě zvenku. To je celý. Nehledejme v tom zase nic strašně složitýho. Zatěžte to stejně jako počítač a monitor. Ano, můžu si koupit dohromady. Někdo si koupí notebook a má tam i monitor, i počítač, i klávesnici v jednom takhle. A někdo, třeba tady v knihovně by se asi nevyplatilo mít notebooky na stolech, tak tady máte samostatní monitory, počítače a klávesnice. A když se rozbije klávesnice nebo nějaký návštěvník do ní vyleje kafe, tak odpojíte klávesnici, vyhodíte ji, stojí 200 korun, dáte novou a počítači se nic nestalo. Když monitor se vysvítí nebo si řeknete, už nám to nestačí, chceme větší monitory dát počítači, tak dáte větší monitory a počítač zůstává. A naopak, když chcete vyměnit počítač, tak můžete nechat monitory klávesnice stejný. Tak stejně je to s těma solárníma panelama, zkrátka z nějakých takových důvodů, který zkrátka se osvědčili, tak se to vyrábí zvlášť a nechává se na uživateli, ať si to nakombinuje, jakým způsobem chce. Já myslím taky, že výhoda je toho, že v podstatě, kdyby to bylo v jednom, tak se nám na střeše nebo v exteriéru objeví 230 V síťového napětí, což už jako je vlastně napětí podléhající jako nějakým bezpečnostním předpisům. Zatímco, když tam máme nějakých cca 28 V, což je zhruba u těch panílků, tak to je stejnosměrný, tak je to napětí, který nepodléhá nějaký. Je to malé napětí. Ono je to bohužel naopak. Ono je to naopak, ono když je tam 230 V, tak to ničemu nevadí.
Jo, ale když tam máte 8 solárních panelů a oni se zapojí vždycky do série, ty solární panely, tak no, už tam máte 240 V stejnosměrného napětí a když jich tam máte už 20 těch panelů, tak už tam je jako přes 600 V a 600 V stejnosměrného napětí je hrozně nebezpečná věc. Jo. Já myslím ty jednotlivé, když to je přes mikro. To je další důvod, vlastně, že když dáte jednotlivý panel, tak ty vám dají řekněme 60 V, což už sice není bezpečný napětí u stejnosměrného proudu, ale není to ještě tak strašně nebezpečný. Čili když si uděláte, když si někde přiskřípnete drát a dostanete šlehu, když to kdybyste měli 10 panelů v řadě a měli si přiskřípli doma drát na nějaký materský konstrukci, tak to dostanete 600 V na prázdno a to už vás poměrně může silně poškodit. Tak, ale klidně si můžeme povídat, já to ale přejdeme kousíček dál. Říkali jsme, že vyrobená elektrická energie, aby byl konkrétní, se hrozně těžko skladuje. Těch principů jsme vymysleli za dějiny lidstva několik. U nás jsou známy přečerpávací elektrárny, ve světě někde se dělají různé baterie na bázi vše možné chemie. A případně se dělají se setrvačníky třeba a dělají se říkal jsem, baterie přečerpávací energie nafukují se doly, dokonce v některých zemích. Prostě ucpou starý výtěžnej důl, prostě udělají injektáže, ucpou ty štoly, aby neprofukovali ven a cpou tam vzduch. Když mám lepou energii, třeba solární, která mě nestojí nic... Takže předělají tu energii do teplého vzduchu? Ne, do stlačeného vzduchu. Do stlačeného vzduchu. Jo, takže to jsou taky ty základní principy, které se dneska používají. Voda, stlačený vzduch, chemie, případně dokonce nějaký třeba chemický reakce nebo slitiny něčeho a podobně, který se potom zase vrací zpátky. Nicméně to všechno jsou poměrně drahý a unikátní kousky a v poslední době se objevila věc relativně nová, respektive nová. Já jsem si tady napsal pár poznámek elektromobilu. První elektromobil, schválně, typne se někdo jen tak, jako kdy byl první elektromobil na světě vyrobený, zhruba. Začátek 20. století. Mezi válkama, ne? Ne, 1835. Cože? 1835 byl první uznávaný elektromobil v Dánsku. První elektromobil, který překročil rychlost 100 km hodině, a bylo to vůbec první vozidlo, které překročilo 100 km hodině, ji překročil v roce 1899, čili ještě stále v 19. století už jsme překročili s elektromobilem 100 km hodině. Bohužel potom přišel třeba náš Křižík vyráběl elektromobily nebo elektrovozidla pro různý účely tovární už v roce 1895. A elektromobily převládly na silnicích světových až do Fordu T. Čili elektromobil byl první ve svým podstatě masový vozidlo, i když to masovost tenkrát měla jiná měřítka. A až Ford T se svojí pásovou výrobou, sériovou a nízkou cenou ho vytlačil z trhu. Toto vytlačení trvalo až de facto, se dá říct, do roku 1990 až do 80. 90. let, kdy se objevovaly první pokusy, určitě kdo z vás je to trošku starší třeba v mých letech, tak si pamatuje ty různý elektrotrabanty, elektrožikulíky, elektropežoty a podobné vozidla, ale pořád šlo spíš o kusovky, těch vozidel se vyrobilo v řádově tisíce. První, řekněme moderní sériově vyráběné elektromobil, nebo dalo by se říct sériově, vyrobil v roce 96 General Motors. Jmenoval se Saturn, jinak též EV1. Vyráběl se v letech 96 až 98, jestli si správně vzpomínám. A zjistilo se, že nepotřebuje servis, nepotřebuje oleje, je tichý, spolehlivý a relativně levnej. A General Motors ho zapůjčovala, vydal několik set kusů, který započovala, na Češi všechny stáhla a sešrotovala, včetně dokumentace a všeho kolem. Kdo ho by zajímala fakta, film se jmenuje Kdo zabil elektromobil, Google TV. Je to smutný příběh fungování kapitálu a jinak teda ropného lobby a spalovacího. Mluvil jsem s několika chemikama našima, jednak máme společného kamaráda s Davidem. Ve svým podstatě bateriová chemie jako taková byla v posledních, řekněme, 50 let zcela cíleně potlačovaná. Jakmile se objevil talent v bateriové chemii, byl přeplacen ropnou lobby. To není konspirace, to je poměrně dohledatelný fakt, prostě to nebezpečí tady je. Ono to ani nebylo, že by to přeplacovali, spíš to bylo tak, že jako v té elektrochemii se strašně dlouho nic nevymyslelo a chytrý lidi šli dělat biochemii, takže jakoby... No peníze byly v té biochemii. No prostě ne, že by je přeplatili, jako byste něco vymyslel a
my vám zaplatíme, ale spíš jako, že bylo v chemii spousta jiných zajímavých perspektivních odvětví, než, než prostě... Filip, nebudu jmenovat příjmením, ale říká, že ty byly skutečně cíleně potlačovaný snahy elektrochemii. Jo. To je v tom filmu dobře jako zdokumentovaný, nebude to dohledat, není to opravdu žádná fáma, je to snadno dohledatelný, zkrátka licenci na, nebo patent na, na niklo metal hydridové baterie, které v té době vlastně byly špička, ještě nebyly rozšířené litium baterie, tak právě v době, kdy se likvidoval tady ten projekt EV1, toho elektromobilu, tak skoupilo nějaký konzorcium ropných firem vedený americkým Chevronem. Že jo, to Chevron. A ty to zkrátka skoupili a zlikvidovali a dali do šuplíku. A jeden snad jediný elektromobil EV1 se dochoval, je vystavený v automobilovém muzeu v Detroitu. Ale bez elektroniky. A myslím, že ta, nevím, jestli teď už je bez elektroniky, ale jednu dobu tam ta elektronika byla, ale byla takhle skrz provrtaná vrtačkou, aby nešla jako to nějak zprovoznit, nebo to, tak jako. Tak. No, dostáváme se... No, já že to moc dramatizujete, zase elektronika není nic unikátní. No, who killed electric car, electric car. S titulkama... A je to jako, že na... Na YouTube to najdeš určitě, no. Tak. A nebo se napiš EV1, že jo, taky na YouTube, to se ti určitě najde. Tady jsem má ty fotku, protože jsem tu dnešní přednášku musel hodně seškrtat, aby jsme se vešli do určitého času. Vypsal, možná vás to překvapí, tohle jsou všechno hybridy elektromobily, které byly loni prodávány v České republice. Před rokem 2010 tu de facto nebylo od konce 90. let nic, protože to skončil Peugeot, svoji výrobu, pak dlouho nikdo nic nevyráběl. Až v roce 2010 konsorcium Renault a Nissan vyrobilo de facto první sériový auto. Nebudu mluvit o Tesla, která byla dřív, ale byly to na kolenou dělaný Tesla Roadster. Skutečně první sériově vyráběný elektroauto je Nissan Leaf. Tady ho máme na fotografii. My ho s manželkou máme zhruba roka půl. To auto je dobrý. Nicméně od roku 2010 do roku 2015, čili během 5 let, se nám rozšířila paleta na našem trhu, kdy první elektromobil se v České republice, první hybridy se vyráběly, Toyota Prius, asi všichni znáte, byl to populární auto, už se vyrábí docela dlouho, dneska už je druhá nebo třetí generace. Ale první elektroauto se na českém trhu oficiálně vyvolalo až v roce 2012. Už v roce 2015 tady máme jeden čistý elektromobil, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, třístovka Mercedes, takhle, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý. Takže 13, nebo tady uvedený 13, takže už 3 roky po té, co to byl první, se bylo 13. V současné době brázdí světové silnice přes 1 000 000 elektromobilů, z nichž většina byla vyrobená, to si typne kde? Číně. Správně, takže. Čína je největší výrobce elektromobilů na světě a třeba jenom Čína vyrobila víc autobusů než všichni ostatní výrobci na světě dohromady. Elektroautobusy. Jo, jinak elektrobusy jezdí teďka v Praze 2, jeden jezdí na jižním městě a jeden jezdí k ČEZovému centru z metra Budějovická, takže kdybych chtěl někdo se projet s elektrobusem, může. Jsou tu v Praze teďka 2 linky. Občas se vyskytují třeba v rámci zkušebního provozu v Ostravě, v Plzni, protože Škodovka se taky snaží udělat svoje. Čili není jenom o auta, jde i o elektrobusy. Co bylo příčinou, že se najednou po, řekněme, nějakých skoro 100 letech objevil elektromobil? Jednak úžasná výkonová elektronika. Já si pamatuju, když začínaly první tramvaje s tyristrovým řízením, tak ty tyristrovy byly takové veliké prvky a spínaly kilowaty. Dneska vám na spínání kilowatů stačí součástka, která je velká jako nehetního malíčku. Až když to vidíte, nechcete věřit, že to je možný, ale je to možné. David to kupoval po 50 korunách, víte, ten prodej. Ten měl dokonce 12 kg. Ten měl dokonce 12 kg, ale byl velký jako můj malíček. No, já jako nemůžete jako zase to použít na to, že ho vytížíte až úplně k těm 12 kg. Nicméně, vemte si, že ze součástky, která koncem 80. let byla takhle veliká, takhle dlouhá a spínala jednotky kilovat. Ještě se vrátíte tak aspoň o 5 minut do no, dej se. Já už fakt jako se ztrácím, jako.
mluvíme o tom, co umožňuje zase ten stejný problém. Prostě v baterce máte stejnosměrný proud a ten motor potřebuje střídavý. Takže zase, jako se to tady dělalo se stejnosměrným na střídavý, tak v tom autě je to obráceně, nebo vlastně stejně, že ze stejnosměrného, to musíte měnit na střídavý proud, který ještě navíc není pod stejné jako v síti, ale mění se tak, jak se vám točí ten motor. Regulujete rychlost. Úplně jednoduše. A k tomu potřebujete prostě ten invertor, nějaký součástky. Tohle to jsou technické věci, zkrátka probíhá miniaturizace techniky, to znamená stejně jako počítač byl před 20 lety, zabíral 30-40 celou místnost a dneska 100x výkonnější mám v kapse tadyhle, tak ano, tak je to stejně úplně i v té výkonové elektronice, to znamená výbava elektromobilu, která kdysi zabírala obrovské množství, tak dneska se vejde prostě do takovéhle krabičky a ta umí dáme jednoduchý příklad. Znáte tramvaje, co mají na střeše takový ten kufr s těma tyristorama, takový ty zpívající tramvaje, ještě původní té trojky. Tak asi jakože... Tak si představte ten veliký kufr. Tak ten veliký kufr, myslím, že mýval kolem 60 kW, možná 30, já si nejsem jistý. A dneska máte to samý, to byste do elektroauta nedostali, protože by zadral celý to elektroauto, že jo. A dneska tu máte veliký, jako ten stolek, takhle vysoký. Jo, čili zhruba stejný výkonu a lepších parametrech. Čili ta elektroauto je baterka, nějaký ten střídač, který vyrábí tu elektřinu potřebný v tom, pro ten motor a ten elektromotor. To je v kostce elektromobil. Čili žádná převodovka, chlazení, to bych lhal, to tam je, chlazení, vytávění, ty baterky chtějí svoje podmínky. Nicméně, vrátíme se k elektromobilu. Čili dospěli jsme na konce 90. let do stavu, kdy jsme mohli začít vyrábět moderní elektromobily. No a vlastně díky firmám, jako je Nissan, Renault a Tesla samozřejmě, která je asi nejznámější mediálně, se podařilo prorazit na trhu. Ve chvíli, kdy Nissan už vyrobil dneska skoro 300 přes 250 tisíc elektromobilů, Renault asi 60 tisíc, Tesla se blíží pomalu taky přes 60 tisíc, blíží se stovce, tak jenom tyto tři mediálně známí výrobci vyrobili dohromady přes 500 000 elektromobilů. Dalších přes 500 000 vyrobila Čína, tam je známá firma BYD, a vyrábí elektromobily, tak elektrobusy. Tak vlastně ty tradiční automobilky zjistily, že jim ujíždí vlak něčem. No a výsledek vidíme, 3 roky. Jo? Nebylo tu nic, nebo 3-5 let. A na příští rok jsou hášeny novinky s v podstatě lepšími parametry. Jenom zase vám ty čísla nic neřeknou, ale to, co se stalo s baterkama za posledních 10 let, je, že se zvedla jejich kapacita zhruba 2,5 až 3x a pro příští rok se má zvednout možná až zase 2x. Čili jestliže toto auto vyrobené v roce 2010 mělo ideální dojezd 150 km, tak to samé auto v roce 2017 bude mít dojezd kolem, říkám, 3x 400-450 km. A to je reálné číslo a to už vlastně přesahuje skoro dvojnásobně průměrný nájezd českého řidiče. Český řidič najede v průměru necelých 250 km týdně. S plnou nádrží, tak si ne, český řidič v průměru najede necelých 250 km za týden. Čili průměrný řidič prostě nenajede víc než 250 km. Takže mu stačí jedno nabití na týden. A najednou mizí všechny takové ty různý mýty, já tady mám psáno mýty o elektromobilitě, mizí takový ty mýty, že je to jenom jízda kolem komína, že jo, takový to kolem komína, myslí se kolem domu, že se s tím nedá najezt víc než 10 000 km ročně, jak to vlastně vůbec nevyplatí. I s tímhle autem jsem najel za první rok vozu 24 000 km, přestože má dojezd těch 150, respektive uváděný 160, ale 150 je vlastně v pohodě. Těch mýtů kolem elektromobility je spousta, pak tam mluvím úplně na konci něco, ale já se chci zastavit u toho, že elektromobil může fungovat jako zásobník energie. Já tě přeruším. Mluvíš o dojezdě, to znamená, když se ti to vybije a opětovně to nabiješ, tak můžeš zase jet. No samozřejmě, ten dojezd. Ano. Takhle to je. Ano, najednou vyplní nabití baterky, elektromobily vyráběný mezi rokem 2010 a řekněme 2015. Na plno nádrž, no. To znamená, ty menší, ta střední třída měly na plnou nádrž. Najížděli kolem těch 100-150 km, Tesla najížděla kolem těch 250 až 300, ty původní modely. Dneska Tesla najíždí kolem 400 km, s luxusní modely trošku víc. A příští rok se chystá na trh několik automobilů s dojezdem kolem mezi 400 a 500 km. Což je de facto to samé, co má dneska malý benzínový auto.
A navíc ten elektromobil tady ho vidíte s nabíječkou, která je schopná nabít 80% kapacity baterie, řekněme během 20 minut za dobrý teploty, když je zima, tak trochu díl, až dvakrát tolik, ale to není podstatný. Ale vy, když jezdíte normálně, tak přijedete a máte garáž. Ano, v tuhle chvíli budou elektromobily hodně pro lidi, co mají garáž. Jo, najezdí víc. Protože přijedou domů, dají to do garáže, v noci se jim sepne noční proud, dá se tam naprogramovat, když se bude spínat nabíjení elektromobilu, ráno přijde zase k nabitým autu. Nejezdí žádný pumpě, neřeší nic, jezdí zhruba za 30 haléřů na kilometr. Což je veliký rozdíl a pro lidi, kteří nejezdí, hodně se to vyplatí. Kdo má garáž, tak tomu se to jakoby vybíjí tím, že už je to venku. Kdo má garáž, tak může nabíjet ve svý vlastní garáži. Ano, tomu rozumím. A i tím, že je to někde v chladném prostředí, se to nějak jako té energie moc ne. Ale jo, jako on se musí doba jen. To jsme se ty garáže, že tam teplé. No, smyslný garáže je tam, že tam máte tu přípojku a můžete to tam připojit. Že z vlastní zvory. No, nebo na dvoře, no. Garáž, dvůr, prostě vlastní prostor s zásuvkou. Jo, takhle. Já jsem myslel, že tím, že je to úplně. Když jenom to, zajímavost, dlouho necháte stát někde, tak ty baterky prostě mají samovybíjení určitý Lionky mají necelý procento za týden. Já tam to není tak hrozný, ale ta teplota jich nesmí klesnout pod nějakou mez, takže v okamžiku, kdy třeba mrzne, tak to auto začne tu energii mařit, aby si ohřálo baterky a nepoškodilo je až do té doby, než se to vybijou. Konkrétně u tohohle auta je to minus 30 stupňů, abyste měli představu, kdy mu vadí mráz. Jakmile Nissan dosáhne teplotu minus 30 stupňů, tak začne si topit baterii, i když nejede. Jo? Nicméně, když nastartujete a je chladno, tak on si ji zahřává. To jsem vlastně říkal, že chlazení a ohřívání mají jinak, potřebujete vy v kabině teplo a zimu, že v létě, takže ty auta mají klimatizaci a mají normálně topení, dneska se tam použijí tepelní čerpadla a ten dojezd to snižuje řádově o 5 až 10%, což není tak drastický, jo? Jak se tvrdí. Tak, ale já se chci dostat k těm baterkám. Vemte si, že ta baterka, kterou v sobě má ten elektromobil, ukazovali jsme si čísla, kolik domácnost potřebuje, tak baterka tohle elektromobilu je schopná průměrnou českou domácnost zásobovat 3 až 5 dní průměrnou. Prostě to jsou ty meze těch průměrů, nižší, vyšší průměr. Čili vlastně máte-li elektromobil nabitej, mohli byste z nich 3 až 5 dní ho používat jako záležní baterii a odříznout se od sítě. Dneska se to využívá v Japonsku, už vlastně od toho roku 2010, tam Nissan rozdělil pilotní projekty a je to tam poměrně rozšířené. Začíná se v Anglii a v Dánsku. Pravděpodobně v dalších zemích o těchto třech se poměrně často píše. Čili vy vlastně přijedete. V Německu třeba si koupil McDonald. Ano, McDonald si koupil elektromobily. Zaměstnanci přijedou ráno s nabitými elektromobily a oni si roztopí fritézy. Ten volej, že mají spoustu fritéz, roztopí si volej z těchto aut. A díky tomu neplatí pokuty za špičkový odběr, který by jinak ráno měli. Ale mají, a ve chvíli, kdy je levná elektřina, tak si dobují elektromobily a zaměstnanci s nima se vedou domů. Takže dá se zase vymyslet už dneska spousta zajímavých, jako to bylo s těma fotopanelama, jsme říkali chalupy, ostrovní systémy a podobně, kde se to vyplatí, i když je to třeba drahý, tak i u těch elektromobilů se to vyplatí. Třeba nám se vyplatí, protože jezdíme hodně krátké trasy. 24 000 km ročně v krátkých trasách a to, ten elektromobil konkrétně nám šetří na provozu zhruba 100 000 km ročně. Bránu proti jakýmukoliv, je to naše 17. auto, já jsem měl firmu a dělám servis pořád, ještě mám firmu, takže mám statistiky a zhruba provoz benzínové nafty auta při 25 000 km ročně nás vyjde nákladově, nemyslím odpisy a takové věci, přímý náklady kolem 100 000 Kč ročně. Mně vyšel provoz k tomu za první rok za 4 200 Kč ročně, což je poměrně velký rozdíl, takže dá se najít už dneska situace, kdy se to vyplatí. Vyplatí se to lidem třeba, co jezdí dlouhý trasy, tak ty si kupují Teslu. To auto stojí 1,9 milionů. A nebo se to vyplatí lidem, který potřebují parkovat v Praze. Dneska ale to mají tu výjimku, že na modrých zónách parkují v libovolné Praze za 100 korun. Ale to jsou věci, které vrátíme se k těm baterkám. Prostě pořád se říkalo, není kam dát energii. Máme tu už dneska milion elektromobilů na světě. V České republice, jak říkal tady pan Michal, je zhruba 10 milionů automobilů jako takových. Kdybych z nich, když nahradíme třeba 100 000 elektromobilů, což není nic nereálný, ročně na světě jezdí milion, tak vlastně získáváme ohromný zásobník energie, který dělá spoustu věcí. Jednak žere elektřinu ze solárních a větrných elektráren, když je dřevitek. To chce to... Nevyfukuje špina, která tak... No jasně, že tu špínu nevyfukuje, ale chci říct, že vlastně ta baterka nám může dělat tu stabilizaci sítě. Protože auta většinu doby stojí. A třeba říkáte, kam to zapojím, tak vám se vám budu říkat. No v Číně, když jste v těch rozvinutých oblastech,
tak na každém bloku baráku jsou zásuvky pro dobíjení motorek a aut. Na každém bloku baráku, normálně venku, jsou zásuvky. Proč by to nemohlo být tady? Jsou tu lampy, veřejné osvětlení, proč by tam nemohly být výhody, kam si prostě čupnete ke každý lampě elektromobil. Jo, jsou tu zastávky, já nevím, prostě různý kiosky, jo. Když se chce, dá se spousta věcí. Čili, aby to ale fungovalo, budeme potřebovat pravděpodobně nějaký systém chytrý sítě. Protože ta chytrá síť nám nebude dělat jenom obyčejný HDO, ale bude zjišťovat, že v této oblasti je momentálně přebytek a třeba nám rozsvítí na lampě nějakou zelený světlo a začíná nabíjet nebo pošle nějaký signál na elektronice našeho auta. Uvidíme. Zatím mluví se o různých smart cities a podobné slova, chytrá města. Určitě součástí chytrých měst by mohlo být něco takového. Tak, čili, když budeš takhle cyklovat tu baterii tím, že ji budeš pořád chytře nabíjet a vybíjet, o kolik se snižuje životnost? Je to spočtený, takhle zase, prosím vás. I kdyby měla, počítám jen samou rychlosti, i kdyby měla baterie jenom 500 cyklů, a ty elektroautové baterie mají až 3000 cyklů, uvádění výrobci. A najel jsem na těch 500 cyklů, na každý cyklus, cyklus je prosím nás úplný nabití a úplný vybití, čili když půjdu od 20 do 70%, udělal jsem půl cyklu, není to jeden cyklus, jenom abyste viděli, jak se počítá cyklus, jo? Dost často si to lidi pletou. Čili jestliže já na jeden cyklus ujedu pro jednoduchost 100 km, tak 500 krát 100 je 50 tisíc, to není moc. Počítám správně. Když už najedu na to auto 400 km, tak už je to 200 tisíc a to je prakticky životnost auta. A to mám jenom 500 cyklů a ty baterie mají uváděných až 3,5 tisíce cyklů. Jo, čili jestli budu cyklovat v rámci sítě domovní nebo městský, ty baterce nevadí. Když ta baterka udělá dobře, nebudu tlačit na cenu tak, abych ji udělal těch 500 cyklů, to samozřejmě se stát může. Čili budou-li baterky dělány s ohledem na to, že můžou být zapojené do té sítě městské, tak určitě nějakým způsobem to fungovat může. A že to funguje, se vlastně testuje dneska v tom Japonsku, v Anglii a v Dánsku. Já bych se na to dělal z druhé strany, že když jsi říkal, že to nabiješ za, já nevím, 15 minut nebo 20 minut, jsi říkal, že nabiješ většinu čtáčky. 60 až 80%. No, dobře, tak když to někdo bude využívat jako na stabilizaci té sítě, tak je tam to nebezpečí, že to opravdu bude využívat na stabilizaci té sítě. To znamená, že to udělá jeden cyklus za 40 minut klidně. Když by byl špatně nastavený ten řídící systém, pak ti tu baterku takhle rozbije jako no, celé. Takhle, budeme-li uvažovat normální zásuvky, tak zatímco na rychlo nabíječce, který mají dneska výkony až stovky kilowatt, tak běžná síť má jednotky kilowatt. Ne, já jsem myslel, jako, že na to bude prostě speciální zásuvka. No, to si myslím, že nemyslím si ani, že to je nutný, jo. Čemem si při spotřebě domácnosti opravdu ten, když to je jak ten mikroinvertor, že jo? Já místo toho bych zapojil mikroinvertor v domácnosti, jak mi zapojím prostě elektromobil. Jestli na jednu fázi nebo na tři fáze, to uvidíme, zatím třeba Leaf, BMW a většina aut má jenom jednu fázi, má si tři fázovou zásuvku a zapojená je fáze jenom jedna. A jestli to má vykryt třeba můj dům, tak by to mělo být schopný vykryt, když zároveň zapnu trubu a pračku, to už může být prostě ale, jako Zavide, 60 kW. Říkal jsem ti, že ti ta baterka ukrmí průměrnou domácnost zhruba 3 až 5 dní, takže budu cyklovat jednu za týden, kdybych cykloval svůj domácnost. Ne, ten výkon, že jo? Jasný, takže když ale zase to bude jinak, když jo? Když to připojíš jenom přes tu jednu fázi, tak to ta baterka neudělá. Já jako proti tomu nic nemám, to je jo? Krásná jako myšlenka, jenom se musí... Ne, já to říkám jako inspiraci, právně, aby se... No to je jenom v těch autech, nebo je to i mimo tyhle ty baterie? No tyhle baterie se staví třeba ohromný baterie v Německu, baterie velké vedle knihovna. Prosím. Třeba v Německu se postavilo několik baterií velkých, jako je tato knihovna. Ke stabilizaci sítě, obecně. Místo přečerpávací elektrárny. Energetické uložiště. Energetické uložiště. Teď si přihrajeme desítkovou polívčičku. Já bydlím v Malešicích a tam je teď nový park. A tam jsou vlastně lampy, které mají, u každé lampy je taková mini nějaká věc. A já nevím, zda se celý den tam generuje to sluníčko, aby potom v noci tam mohlo být světlo. Jestli je tam jako někde poblíž drát, tak je to zrovna příklad, kde se to vůbec nevyplatí tohleto. Ještě jednou. Jestli je někde poblíž jako vedení elektřiny, tak takováhle věc se naprosto nevyplatí, protože v každé té lampě musíte mít tohle, musíte tam mít ten nabíjecí obvod, musíte tam mít tu baterii, musí to někdo udržovat. To je prostě jako šíleně drahý oproti tomu, když tam budete mít jenom lampu, ve které je vlastně jen ta žárovka. Vyplatí se to v místě, kde jsou kabely. Když budu mít v parku, nebudu ti rozkopat pár kvůli kabelům. Nic
tak se to vyplatí. Jo, když budu mít třeba dopravní značku někde mimo město a chci mít osvětlenou, tak se to vyplatí. Zase chce to dělat s rozmyslem, jako všechno. Jo, prostě ta technologie má spoustu jinak, když jsi mluvil o tom cyklování, že nikde není řečeno, že za to, že budu používat svůj elektromobil jako vyrovnávací baterie v síti, že by mi nemohl platit například ten provozovatel té sítě. Já si dokážu představit, že každý auto bude mít svoje ID, nějaký prostě, nebo takový to, jak má mobil v sobě, že jo, nějaký číslo nebo něco jiného, stejně ho má teda, jo, co se tam povídá. No, takže ten dispečink zjistí, a teď jsme použili tuhle tu baterku, načerpali jsme tady tohleto, jo, zaplatí nám tolik, my zaplatíme mu tolik. Jinak třeba, co nevíte možná, je, že několikrát denně se na spotové burze, to jsou krátkodobý odběr elektrické energie, objevují záporné ceny. Protože když fouká vítr a hodně svítí sluníčko, tak aby ty, co provozují ty solární větrné elektrárny, ale třeba jiné elektrárny, nemuseli vypínat ta sněhová výkon, tak radši připlatí, nebo sníží svoji cenu, dokonce připlatí, aby si tu energii někdo koupil. Takže to je oblast, říkám, kradudus, nějakým HDO nemohla vůbec existovat. Odbírá se celá naprosto nová oblast podnikání v energiích, třeba že budou lidi budovat úložiště si doma malý, samozřejmě zase budou ty, co mají hodně peněz, se budou dělat velký. Ale myslím si, že stojíme před velikou proměnou energetiky. A teď nejde jenom, dneska máme málo času, jsme de facto vyčerpali čas, bavili jsme se jenom o elektrice, jo? Ale to se týká všech možných dalších aspektů. Jo? Prostě mohli bychom se bavit o to vytápění, mohli bychom se bavit o geotermální energii a o všech možných, o přílivech, já nevím, o slabových jevech obecně. Jo, o to nejde. Tak, já jsem tady na závěr napsal takové heslo, to heslo mám docela rád. A napsal jsem tu několik takových hesel, který se s tím povídají. Jinak víte, co je tohleto? No, klasická žárovka. Retro LED žárovka. To je retro LED žárovka, to není žárovka. Tohle to jsou polovničkový pásky s luminoforem. Já ji tady teďka nemám momentálně, já jsem ji chtěl vzít doma, mám ji jenom v hustu. Jinak tady asi znáte všichni LEDky. Původní LEDky byly opravdu standardní bílé LEDky, že jo, kde máte UV diodu. Vůbec zase vynález modrý diody, to znamená, de facto buď modrý nebo UV diody byl vynález, který ohromným způsobem změnil celou tuhle oblast. Ale nic, co uslyšíte v souvislosti s energií. Udržitelný rozvoj, skloňuje se furt a pryč, znamená prostě to, že bych neměl spotřebovat na dluh. Liberalizace, deregulace, zase zaklínání, zase prostě ta silná hesla, o kterých slyšíme dnes a denně. No, ale znamenalo by to třeba, když už liberalizace, deregulace, takže bych měl, tak jak to mám někde, transparentní informace. Aby měl jste vy jako odběratel, vy jako uživatel, vy jako továrna, vy jako prostě kdokoliv, informace, co se na té síti děje a proč, co se plánuje do budoucna. K tomuhle, dobře, že jste to zmínil, transparentní informace. Když si tady vznikla v České republice, možná ještě existuje nějaká Pačesova komise, která měla stanovovat nějakou jako výhled energetickou koncepci České republiky na mnoho let, možná desítek let do budoucna. A skládala se z mnoha odborníků a třeba tady ta výstupem té komise nebo toho, tak byla nějaká informace, že třeba česká energetická síť není v nejbližší době připravena na nástup elektromobilů, protože ty elektromobily by mohly způsobit jako zhroucení, ten blackout té rozvodné sítě. No a to je, jako, to je naprosto jasný příklad toho, že vlastně záměrně je nástup elektromobilismu jako blokovaný a že jsou záměrně vypouštěny nějaký lži. Protože kdo si tohleto, když jako většinou, když to takhle zazní z televize, že nějaká komise expertů, profesorů říká, že by nástup elektromobility jako zlikvidoval rozvodnou síť tady, tak většina lidí, kteří tomu nerozumí, tak řekne, no tak asi jo, když to říkají takový chytrý lidi v televizi. A přitom jako nemusíte úplně tomu rozumět, stačí si dát jenom jako základní čísla na papír a spočítat to a zjistíte, že to je úplný, ale úplný totální nesmysl. Jo? Pokud si spočítáte, co by se stalo, kdyby všichni v Praze, to znamená všechny auta, které jsou nahlášeny v Praze, což já nevím, už nevím, kolik to je, už si to nepamatuju, když jsem dělal ten počet. Půl 2 milionů. Jo? Tak kdyby všechny auta ze dne na den začaly jezdit pouze na elektřinu, což je naprosto nereálná věc. O kolik myslíte, že by se v Praze zvedla spotřeba elektřiny? Tak o 20%. No, zvedla by se asi o 10%, což odpovídá nárůstu spotřeby elektřiny zcela přirozenému mezi roky 2007 a 2010.
Takže stejně jako se zvýšila spotřeba elektřiny v Praze mezi roky 2007 a 2010, úplně přirozeným, prostě, že si lidi nakoupili větší klimatizace a nevím, postavili se nový domy, tak stejně tak by se zvedla spotřeba elektřiny, kdyby všechny auta v Praze od zítřka začaly jezdit na elektřinu. Takže kdy budou zlevněný, tak abyste lidi mohli koupit? Nebudou, protože na to nikdo nemá zájem. Elektroauta? Nebudou zlevněný, protože na automobilovém průmyslu stojí třetina světové ekonomiky, ať už nákup ropy, těžba ropy, zpracování ropy, benzínky, servisy, továrny obrovské, které na spalovací motor potřebují, na výrobu spalovacího motoru potřebují řádově víc než na výrobu elektromotoru a tak dále, a tak dále. A není v zájmu, platí se spotřební daň za každý litr paliva, jo, do státního rozpočtu, a není v ničím zájmu to, aby lidi přestali jezdit spalovacími autama. Je to naprosto proti... Takhle, no, je to v zájmu našem, ale bohužel ne v zájmu kapitánů ekonomiky. No, není tím pádem ani v našem, protože přemyslně ono by ta ekonomika, to je ten obor, kde by skolabovala ekonomika. Ona bude kolabovat stejně, protože vemte si, určitě se slyšeli v souvislosti s elektromobily v autopilotech. Jedno, jestli to je Tesla, nebo jestli jsou to nákladní auta. Řidič je v USA nejčastější povolání. A je reálná vize, že do roku 2025 nebudou profesionální řidiči. Je to reálná vize. Podle všech odhadů, co jsem četl, tak někteří jsou optimističtější, někteří po svojich roku 30. Je to jedno, jestli to bude rok 25 nebo 30, je to tak velkou. A nejčastější povolání v USA zmizí. Když jsem uvedl to, co jste říkal, vlastně nezájem průmyslu, vemte si, že já jsem tady uvedl, že jsem na 24 000 km mě stálo 4 200 Kč, zatímco u spalovacích aut, co jsem měl předtím, 16 jiných aut nebo 17 jiných aut, mě to stálo v průměru, ten samý projezd, zhruba 100 000 Kč ročně. To zmizí z té ekonomiky. Služby, produkty, které prostě nebudou. Ta ekonomika se bude muset strašlivě změnit. Vyhrotí se problémy, to jdeme úplně trošku do jiných oblastí, ale opravdu se to stane. Ale ono se to stane, ať to budou kapitální průmysl chtít nebo nebudou, protože dneska si dovolím tvrdit, že spousta velkého kapitálu neví, co s kapitálem. Jo, to... Takže se někdo dřív nebo později, jako se urval Elon Musk, nebo jak se čte to jeho jméno, jako se urval Nissan, který byl na chvostu s Renaultem s autama. Prostě někdo usoudí, že se mu do toho vyplatí. Urvala se Čína. Čili ono se to zastavit nedá. A je skutečně otázku, navíc elektroauto není složitý. To jsou prostě nápravy, které mělo auto už 100 let. Nějaký pérování, nějaký řízení. A pak jednoduchý elektromotor, který se vyrábí 200 let. Baterky, který ano, musíme umět elektroniku, který musíme umět, ale když už to budeme jednou dělat sérii, nebude to drahý. Já bych jenom teda podotknul, že takový motor se nevyrábí 200 let. No takový ne. Jako, ale ani princip, že jo, protože Tesla to vymyslel někdy jako na začátku 20. století. No, stejnosměrný motory. Ale tam nejsou stejnosměrný. No, tady jsou tam stejnosměrný. Synchronní motor, no, ale synchronní motory jsou jiný. Jo, já mám takový ještě příklad, jak jste říkali, že s tím rozvojem elektromobility. V Norsku udělali podporu elektromobilům takovou, že udělali samozřejmě dobíčky zadarmo, udělali parkování ve městech zadarmo a trajekty, což je tam docela důležitý, zadarmo. A význam to mělo takovej na ten rozvoj, že v roce 2014 měli 25% nově prodaných automobilů elektromobily. Jo, takže ty lidi na to reagovali velmi dobře. A já nevím, kolik jsou současné. No, samozřejmě světový líder má zhruba skutečně dneska dvě nejprodávanější auta. Čtvrtina lidí vlastně kupuje auta. Dvě nejprodávanější auta v Rusku jsou elektromobily. Pořadí. Takže kupují. První je Tesla, druhý je Nissan Leaf. A přitom mají ropu, že? Přitom mají ropu. Přitom žijou z ropy. Ne, no. Ale tak oni si akumulují tu energii na to. A oni prodávají. Tak oni mají v podstatě neomezený zdroj energie. Jinak, prosím vás, proč vám se třeba bude zdát divný, že to zvedne jenom o 10% spotřebu energie? To by bylo zajímavé. Počkej, Davide, já jenom to doplním, dokončím tu myšlenku. Málo komu dojde, a opět byla to krásná chyba, PR chyba naftových společností. Naftové společnosti před pár lety bojovali s bionaftou, což je samozřejmě ekonomický nesmysl. Ale oni při tom boji zveřejnili tabulky, kolik je stojí energie, primární energie elektrický, výroba litru nafty a benzínu. Stojí zhruba tolik, nebudu vám teďka uvádět, kolik kWh jsou to zase technikálie, dají se najít, ale zhruba platí, že u malého automobilu typu Nissan Leaf, když ho srovnám třeba se Škodovkou Rabbit, mám tu tabulky, ale tu už nemáme čas, tak elektřina, která je třeba vyrobě na benzín nebo naftu Tesla Rapid,
rozvoz, distribuce, zpracování doby, všechny tyhle věci kolem, stačí tomhle autu zhruba na 80 km. Čili tím, že já jsem nahradil nafťák elektrickým autem, tak potřebuji jenom o 20% elektrické energie víc, než jsem potřeboval tím na výrobu té nafty. To je... Ale na tu naftu jedu víc, ne? Nebo je... Ne, no na naftu jedeš, hele, já na naftu, na naftu na 100 km, na elektřinu, kterou potřebuji na naftu na 100 km, já ujedu s elektromobilem zhruba 70 až 80 km. A to tam započítali všechny sekretářky, ne? Ne, to jsou jejich vlastní údaje, oni si právě naběhli krásně, protože oni ukazovali, jak jsou úsporní proti bionaftě a ty čísla dali na vzduch, poprvé v dějinách ve velkých statistikách. Takže ty statistiky od té doby jsou a ví se, kolik stojí energie výroba nafty a benzínu. Čili ono to je totiž právě to, že když člověk poslouchá účelově řečený nějaký věci, já vám neříkám, že tady kážu, prosím vás, pravdu. Já kážu to, co jsem zjistil a to, co prostě mám nějakou zkušenost. Ale je v pořádku, když to někdo zpochybňuje a v pořádku, když někdo polemizuje. Vždycky je to v pořádku, protože nejhorší je prostě přebírat něčí myšlenky, když nemusím. No. Já bych se chtěl dostat ještě na jednu věc, jak jste říkal, že prostě některé se bojí právě elektromobilů, tak já jsem se dlouhá léta zabýval dobrovolnou skromností a necesismem. A myslím, že to je další velký strašák pro spoustu lidí, protože přibývá lidí, uvědává se, že ve Spojených státech je 8-9% lidí, kteří žijou dobrovolně skromně nebo dobrovolně chudě, nebo realizují tzv. Necesismus. A ty nepotřebují ani automobil, ani televizor, prostě jsou to necesisti, kteří potřebují jenom to, co je nezbytně nutné. Znamená, mají malou spotřebu energií, nebo spotřebují co nejméně. Jestli s tím se nějakým způsobem do té energetické, jestli tohle to taky nespůsobí. Dejme tomu, že 10% lidí nějakým způsobem realizuje dobrovolnou skromnost. No tak dneska třeba součástí necesismu je sdílení aut. Je to, to určitá. To je taky jeden způsob. A teď si představte, že auto bude mít autopilot. Budu mít někde nějaký hromadný nabíječky, kde budou prostě parkovat auta s autopilotama, jako vám dneska jezdí vysavače na mých zásuvce. A když budete třeba auto, tak si ho prostě zavoláte, ono přijede. Zavoláte si takový, jaký bude to třeba dodávku, malý auto, velký auto, sportovní auto. Jako fakt si myslím, že když tomu lidi, proto zase tam dám to poslední, ten svůj tu žárovku a to prohlášení, prostě když se lidi nenechají zastrašit, když lidi nechají tu svoji fantazii věc naplno, když se lidi trošku dohodnou, jak trochu rozumně sdílet zdroje, který tady máme společně, tak si myslím, že opravdu následujících 20-30 let se budou dít věci, oni se dějou, vy si vemte, jak to vypadalo od roku 40 do roku 60, skoro, no jo, vymyslel se, transistor a další věci. Ale prostě v poslední době ty technologie akcelerují. A dostali jsme se prostě do situace, kdy opravdu ta akcelerace je možná nejenom v počítačích, ale i v medicíně, v automobilním průmyslu, v dopravě, v účetnictví, prostě já nevím, třeba v tvorbě animovaných filmů. Prostě lidi dneska jsou ohromně daleko bez vzdělání, strašně důležitá oblast. Jo. A to je všechno o tom. Jo. Já jsem tu dnešní přednášku chtěl udělat jinak o těch energiích, protože podobně jako vy, taky byť já jsem teda člověk, který hodně spotřebovává titul svých činností, ale snažím se ty energie stáhnout co dolů. Tak to je jedna věc. A druhá věc, chtěl jsem ukázat, že existují věci, o kterých třeba spousta lidí netuší. Nebo že jo, spousta lidí neví, že jsou dneska můžete vzít panel solární se střídačem a zapojit se doma do zásuvky. A je to legální a je to bezpečný. To neví většina lidí, když se s ním budete bavit, tak se vás ještě budou dělat, budou vám nasazovat při hlavu a podobný. Taková informace se totiž takhle neobjevuje. Běžně, vůbec. Ona, no, vůbec není zájem. Probu, když si vemte, jaký byl tlak těch velkých, proč mají ty elektromy, už jsme dneska zmínili, proč má elektromy měl na sobě šipku, kam teče elektrika a tu informaci vám nepošle dovnitř do bytu. Proč si nemůžu vytáhnout, jako si měl drát z HDO, informaci o tom, jestli spotřebovávám nebo předávám, jo? Když to ten elektroměr umí. Tady je spousta věcí, kdy je vidět, že není zájem, aby člověk, vzpomeňte si nedávno, Mládek, naštěstí nebude senátorem, já mu říkám parazit, jak mu nazval parazitama živnostníky, tak já říkám u týdovi parazit jemu. To je člověk, který přišel s tím úžasným nápadem, že nám spoplatní jističe velký, že? No to je totiž přesně to, co když nám spoplatní jističe, tak k tomu nepřipojíme elektromobil. Tak k tomu nepřipojíme solární panely ve větším množství. Protože prostě oni nám dají zajistíče 30 tisíc korun, když si je budeme chtít navýšit, nebo třeba 50, prostě nějakou hranici. A celou tohle tu věc zazdí, proto teda třeba já jsem hodně, psal jsem o tom i nějaký články, diskutoval jsem s lidma z ERÚ,
Jo, jako mohli bychom si takhle povídat, já se sám hodně budu povídat rád, jestli teda hosti potřebují jít, tak bych... Určitě, jako já moc děkuju za účast, když tak se pak měl, tak jo. Děkuji za pozvání a... Jinak samozřejmě, jestli nás nevyhání, můžete se ještě ptát, jako přicházíme od jednoho odborníka, ale ještě pořád tady zůstávají dva lidi, kteří mají relativně přehled slušný, takže... Můžete mít dotazy, ale to je přesně bylo, abych se vrátil k měsíčům, to byla přesně jedna z věcí, jak se ty staré struktury, jak to oblíbený spodní slovní, brání tomu, aby ta změna šla vůbec udělat. Jo. Je to politikum vlastně, jo? Je to, no, energie je ohromný politikum. Protože já jsem slyšel, o energiích jsem slyšel krásnou definice, že vlastně dostupná energie je podmínkou svobody. Když si to vezmete z fyziky, tak co je to energie? Energie je schopnost konat práci, že jo? Když nebudete mít energii, tak nebudete dělat nic. Čili skutečně energie je ohromný politikum, to je jedno z nejvyšších. Jídlo, energie, voda, to potenciál. Jsou prostě... Potenciál. No, potenciál. Víc si vemte, že, co se děje kvůli ropě na světě. A co je ropa? No, to je energie. Poměrně slušně manipulovatelná, dobře zvládnutá technologická energie. Že? Odhad, kolik ještě nám zbývá? Dobře se chtěle nám zbývá. Není odhad, protože jde jenom o hloubky. Vemte si, že nejhlubší doly na světě jsou nejhlubší průzkumy jsou asi 11 km a Země má 6700 km v poloměr. Takže je to otázka ceny technologií, prostě otázka, jak ta ropa geologicky leží hluboko, jestli není třeba jenom do nějaké hloubky a pak už ne. Ale mě ještě taky existuje teorie, že ona vzniká vlastně taky anorganicky, Vidlic. Existují bakterie, údajně už byly objevený, který vlastně rozřížejí břidlice, protože břidlicové plyny a břidlicová ropa, břidlicové písky, tak údajně nějaká třída bakterie je schopná rozkládat břidlice na ropné produkty, nebo prostě... No teď nakonec se podobné bakterie používají ke výrobě umělé ropy z odpadu. No, jsou bakterie, kterým se dává určitým způsobem přepracovaný odpad užitýho typu a oni z toho vyrábí jakýsi tekutiny, které mají podobné vlastnosti jako... Tak já se ještě jednou rozloučím, že opravdu musím odejít a kdyby to někoho zajímalo, tak děláme firmě školení na tuhletu tématiku, je to tam v té brožuře napsáno a kontakt, tak klidně přijďte na školení, povídáme o tomhle celý den. Máte hezký webový stránky, kde je spousta věcí, opravdu tam napsané, když se člověk bude zajímat, takže... Tak děkujeme vám. Děkujeme. Jo, takže... Tak, no, energie je prostě podmínka svobody. Bez energie nebudete svobodný. Tak energie všechno kolem nás no, energie. Je. No, teď my jsme složený. My jsme energie. S rovná MC kvadrát a jsme u energie. Jo. Já chci říct ještě k těm jističům. Manžel jako pracoval v energetice, takže nám dal větší jistič. A já jsem říkala, Kriste pane, já už jsem sešlápala tu spotřebu, kam to šlo. Mě vlastně nejvíc zatěžuje ten měsíční poplatek za elektroměr a ještě za jistič. No tak to už jste radši přes... No, no, jako proto lidi musí dávat pořád pozor. To mám od jednoho Rusa, ten říkal, neexistuje vákuum moci. Když nefunguje vláda, nastupuje mafie, teda to je od Rusa, takže tam se na to dívají jinak. Ale ta první část, vákuum moci neexistuje. Když se lidi nezajímají o svůj život, tak se o ten jejich život zajímá někdo jiný. To je bohužel pravda. Tomu se nevyhneme. A ještě bych chtěla říct, že teď přišli na to, že každý třetí člověk na světě umírá na problémy s dejcháním, s plicem, prostě špatný vzduch dejchá. Takže ty auta tomu nepřidávají, ale tak buď to je, jakože se snaha, když už nestačí infekční choroby, aby nejmenovali no, český... lidi, tak aspoň tím... Pardon. V České republice jsou automobily největší znečišťovatel, takže znečišťovatel číslo jedna a určitě nejenom v České republice. Ale ve světě ne snad. Ve světě jako automobil není úplně hlavní. No tak, ve světě je údajně 2 miliardy automobilů, takže u nás je jich pětkrát víc než je průměr, že? Pětkrát. Lidí je něco přes 7 miliard a jsou zhruba necelý 2 miliardy nebo kolem 2 miliard osobních automobilů a my máme jednak jedný, my máme 10 milionů aut na 10 milionů lidí. Ale to se bere, že celý svět i takový ty republiky. Jako Afrika, že jo, no, jistě, no, oceány no, a ty, jistě, čili ty země, které prostě jsou hodně motorizovaný, no tak tím hodně trpí, no. Když jsou kolem dokola hory, takže tady nám to nikdo nevyfouká a Němcům, tam to samozřejmě od Baltu nebo Severního moře za prvý mají jiné možnosti těchto energií k získávání a pak ještě je to tam daleko zdravější třeba, když tak. No ještě aspoň rámcově naznač tu
dejme tomu ty větrníky jakoby, nebo něco dobře. Takové. Takhle, já jsem větrník. No tak větrníky, já se vrátím tady té tabulce. No tak název dnešního setkání je alternativní zdroje. Tak aby jsme dostali... No. Já už musím běžet, já jsem jenom chtěla navázat jako dvěma větama na vás, že ovzduší je strašný problém. A třeba v Praze... U nás určitě ano. V Praze je opravdu jakoby nejvíc špatný kvůli splodinám z aut. Elektromobily by nás měly v Praze hrozně zajímat, protože by to mohlo být způsob, jak mít individuální automobilovou dopravu a současně kvalitnější. A jenom jako konkrétní věc, kde vlastně už jde o tu aktivitu každého z nás. V podstatě máme, že ministerstvo životního prostředí, to dělá nějaký akční plány na zlepšování ovzduší. Prostě musí to jako se tvářit, že se nám snaží zlepšit ovzduší. A dělají to tak za prostě desítky milionů projekty, které jsou úplně k ničemu. Jo? A teďka jenom jako dvě věty, že jsem teďka to pozorovala hodně zblízka, protože jsme se, jak jsme tady zastupitelský klub koalice vlastně, jsme se zapojili vlastně za Vršovice do žaloby, že takhle se to nemůže dělat, že se dá jenom jako prostě obecní opatření a nedělají se žádný konkrétní kroky, jak nám to ovzduší zlepšit. A mě přijde jako dobrý příklad toho, co se děje dneska, tak vidíme, že jako elektromobil je jeden z nástrojů, jak přispět ke zlepšení ovzduší. A ten, aby se prosadil, tak by potřeboval nějakou systémovou podporu. Viz to Norsko, těch 25% aut, které jsou tam elektrický nově, protože systémová podpora, versus u nás, se prostě vydají peníze za takzvané opatření na zlepšení ovzduší a efekt se oficiálně přizná, že bude jako nejspíš nula, protože je to vlastně strašně složitý. Ano, na východě Prahy vlastně, protože většinou je západní proudění, takže tu všechnu pražskou špínu si tu vydecháme a pokud ne, tak nám zase, pokud je východní, tak zase spalovná bývala Mítacka, takže jako my si to tady ale nežíváme. Jenom jako zpátky k tomu, že se musíme zajímat všichni, že mi se prostě líbí, že dneska přece máme příležitost, my jsme to teďka jakoby napadli soudně, ten soud se bude konat a třeba se to posune. Úplně stejně se to soudně prolamovalo v jiných zemích, jo? V Německu i Velké Británii. Já úplně tě, Olgo, dneska je lídrem v čistý elektrice Čína. Má jedno z nejhorších prostředí, protože je to dílna světa dneska Čína. Tak logicky ten dopad je ohromný na tu i velkou zemi. Je to sice druhá největší země na světě po Rusku, že jo, a stejně velká jako Kanada, ale na rozdíl od Kanady, která má 30 milionů lidí, oni mají 1,5 miliardy lidí a vyrábějí pro celý svět, ale jsou lídři. Tady třeba všimněte si, že v České republice vůbec nehrajou roli Kateřina Žák, pamatujete, biomasa. Elektrárny na biomasu hrají naprosto minimální roli. Jo, nejsou uváděni, nejsou ani uváděni v přehledu. No totiž, co je to biomasa? Biomasa je dřevo. A dřevo není. Především dřevo, že jo. Pak samozřejmě to může být různá sláma a další věci, ale to taky není. To potřebujete pod zvířátka, že jo, když nevybijete chovy. Ale jsou tady elektrárny bioplynový, taky jich 5,5. Jsou zajímavý doma, zase Čína, lídr v bioplynových elektrárnách. Jako opravdu, kdyby vás zajímaly špičkový biotechnologie, tak Čína je všechny má. Samozřejmě pak zbytek světa má taky ty oblasti, tato země má tohle, tato, ale všechno to v Číně. Čili u nás třeba na chlupě může být zajímavá, na chlupě těžko si postavit bioplynovou elektrárnu, ale můžete si tam udělat třeba malý větrný výbetrný na větrný hůlce. Jinde než na větrný hůlce to moc znám nemá, protože ten vítr, on vane nepravděl. Když k těm větrníkům, když ho uděláte malej, tak bude způsobovat zvuk, to prostě uslyšíte, jak se ta brkule míjí s tím stožárem, tak to prostě dělá svištění, až to dělá takový dunění. Lidi si na to stěžovali, takže pak ty novější se dělaly čím dál tím větší, protože to dělá tím pádem se to točí jakoby pomalej, jako co do otáček, takže to udělá infrazvuk, který už neslyšíte, ale ten se jako šíří na velké vzdálenosti a zase ty lidi, co žijou v blízkosti těchto elektráren, pak mají takový různý psychosomatický potíže z toho, že ten infrazvuk se třeba dostane do rezonance s nějakou jejich dutinou, třeba lebkou nebo hrudníkem nebo něčím takovým. Takže já třeba větrný elektrárny jako nemám rád. Ty fotovoltaické jsou v pohodě, že to jenom tam tak stojí.
I když je to na tom poli, tak to berte tak, že na tom poli oni mohli třeba postavit automobilku, jako buď sklady. To se tady běžně dělá, že oni prostě tu půdu, která se tam mnoho set let jako vlastně kultivovala, tak ji prostě schrábnou a postaví tam něco, kde prostě budou dělat nějaký toxický provoz, takže až to pak za 10 let rozeberou, tak tam to pole už nepůjde vrátit. Ale když tam dáte ty fotovoltaické panely, tak vlastně máte to pole jako zakonzervovaný, že to jednou bude rozebrat. No ne, pamatujete úhorový hospodáření, trojuhorový hospodáření, tyhle ty staré technologie, když se ohlídá legislativně a samozřejmě i výkonnou silou, že vám tam nebudou lejt herbicidy, aby to nemuseli sekat, což taky někteří borci dělají. No, bohužel, zase, no, prostě místa by sekali pod panelama, tak to prolejou herbicidama. No, když tam pustí králíky a ovce, to je to správně. To je správně. A je to zase o tom, si to hlídat. Prostě jiné svalání elektrárny, běhají tam ovečky, pravidelně sekají, ta půda odpočívá. Ona je ráda. Jo, nejezdí tam žádný traktory, nesypou se tam žádný hnojiva, tý půdě to opravdu nevadí. Solární elektrárny na polích jsou sice, nám je platíme z kapsy, ale všimněte si, že v posledních letech šla elektřina dolů. Čili ono to s tím placení z kapsy není tak horký. Díky vlastně větrným a solárním elektrárnám v Evropě, když jsme třeba viděli, že v Anglii vyrobili letos solární elektrárny půl roku vyráběli víc než tepelné elektrárny, tak se neuvěřitelně, samozřejmě i díky ropným pískům a těmhle technologiím se stlačila cena energie. Energie šla teď zase už nahoru, ale byla několik let velice dolů. I díky těmto technologiím, čili jo, že jsme to nepoznali, to je daný monopolem ČEZu, nebo že jsme to moc nepoznali. Tak OPEC stále je přemýšlený. Jo, nicméně ty technologie, že se nastartovaly, jo, ono se říká, všechno zjí je k něčemu dobrý. Tím, že se v Itálii, v Belgii, u nás, v Německu, ve státech a v dalších zemích, jak jsme viděli tu tabulku, já ji tam můžu znova najít, kde tam byla. Tak takhle vidíme Řecku, že jo, Lucembursko, jo, je tam, to je země, která. No, tak ve svý podstatě, že se to udělalo velkým, tak ty technologie opravdu zlevnily z těch 70 dolarů na watt v těch 70 letech do těch dnešních 10-15 centů. A stalo se to dostupný, takže my jsme sice zaplatili jakoby pokutu těm, co toho zneužili, ale tohle není tak hrozný zneužití, jak se nám třeba novináři zase chtějí nutit. Prostě chce to brát věci v klidu. Tak se něco stalo, tak se k tomu postavme a koukejme, co se s tím dá udělat dál, že jo, například teda, když je naprosto nehorázný, když ČEZ dostává podporu od státu, je to polostátní firma a přitom vlastní několik z největších parků v republice a ještě se na to vyprali peníze. Kupovali za předražený projekty od cizích firm, které na tom viděli a ČEZu to platí odběratele. To je to špatný, za to by měli jít lidi pikat, ale jako solární baroni a tyhle prostě nenávist panelům, to jsou opravdu, to je smutný, zase nepochopení, manipulace lidma. Ta technologie je čistá, ta technologie je odzkoušená, ta technologie je recyklovatelná. Ten panel nejenom, že žije 20-30 let, a skutečně žije, když vy ho nemusíte, vám skončí podpora po 20 letech a přece nebudete vyhazovat panel, když bude fungovat. Dáte si ho na chalupu, prostě dneska vznikají solární silnice, vznikají solární přístřešky na parkovištích, solární střechy, solární střešní květiny, sice bylo už několik projektů a je tam nebezpečí. Jo? Myslím si, že máte barák se solární střechou a začne vám hořet. Kdo vám ty elektriky bude hasit, že? Jo, má to svoje různý pohledy na věc. Takže časem se to možná dostane někde. No, je to zrovna tady, když tam ty mikroinvertory, tak stačí shodit jističe. Přesně tak, když tam budou mikroinvertory, stačí shodit, když se nic neděje. Ono to funguje i u normálních konvertorů, když to není ostrovní provoz. Ale tam jsou ty dlouhý stejnocenní řetězce. Čili je to o tom, že ta technologie se musí doladit tak, aby byla bezpečná a aby byla šetrná v přírodě. A aby ani nebyla ošklivá, že jo, když tam máte ošklivý panely v jedné barvě. Končíš monolog, já ještě mám takovou věc. Končí monolog? No, jak jste si tady stěžovali na ten špatný vzduch, že jo, tak z větší části si za to můžeme sami, že jo, díky svojí hamižnosti, protože v určitým okamžiku začalo být výhodný jezdit dýzlama, prostě. A lidem se to tak zdálo, že to je výhodný. A začali s tím jezdit i po městě, kde to vlastně výhodný není, protože ten dýzl potom zase nevydrží. A z dýzlu jsou ty mikročástice. A no, dvakrát tolik nafty více. Právě, no. A z toho dýzlu, když se spaluje, tak tam je nedokonalý hoření a vzniknou nanočástice, které jsou malé, třeba 100 nanometrů nebo i míň,
který se vám dostanou do buňky a můžou jako putovat té buňce a dostanou se do jádra a ničej vám tam přímo DNA, takže to jako vyloženě vyvolává různý mutace nebo i rakovinu a podobně. A to jsme si ale zavinili sami, to je prostě jako, že kdyby ten člověk nebyl tak hamižnej a koupil si prostě auto, který jehož provoz ho vyjde prostě třeba 30% dráž, tak jsme to tu nemuseli vlastně mít. Další věc, co si děláme sami, jsou třeba ohňostroje na Silvestra. To je zajímavé, protože zrovna ten můj kámoš chemik mě upozorňoval na to, že jak jsou ty různé stanice, co měří kvalitu ovzduší, tak vždycky hodinu potom ohňostroji nebo i 5 hodin ty data chybí, protože tam prostě ty škodliviny tolikanásobně překročejí tu povolenou normu, že kdyby to tam bylo, někdo by si toho všimnul a teď by to bylo průšvih a muselo by se to nějak... Oni řečidla ani nejsou schopni to změřit. Ne, on se vypnul, to není jako, že by byl saturaci, on prostě to vypnul, jako tam je napsaná porucha. No, a jako nebo že prostě data nejsou k dispozici, ale nejenom z tohohle, jako ze všech třeba. Takže to je... Jo, tak informovanosti vlastně. Ale to je zase informovanost těch lidí, jako já nevím, proč se děti třeba neučejí, že zkrátka do těch rafejtlí se dává stroncium a všelijaký takovýhle věci, a když si to vyboucháme, no. Když si to vyboucháme prostě nad hlavama, že to prostě budeme další dva měsíce pít. Poslanci nebo lidi, co to ovlivňujeme, jako, no, co já to schválí, Tak to je napsaný na obalu, vej? Je to napsaný na obalu. No dobře. Stačilo si to přečíst, tak jako snad... Jakože na cigaretách, že jakože fajčení způsobuje rakovinu. Ano, tak. Tak bohání... Ohně způsobuje rakovinu. Tak a to je všechno, jakoby. No, ale ono fajčení cigaretách tknet má, že jo? Já jenom přesně chci podtrhnout to, co ten argument k tomu ovzduší, jo? No. My si to fakt, jako kdyby na autech bylo napsáno, že ty jako fakt miniaturní, ty naprosté mikročástice, se totiž dostanou přes plíce do krve a do celého těla, úplně všude. A to se nedávno vůbec nevědělo. Takže my vlastně těma splodinama z aut si otravujeme úplně celé tělo. A jsou na to tvrdý data, že zhruba 10% úmrtí v těch zemích, které mají to ovzduší takhle jakoby zhoršený, vlastně jde na vrub tohohle. No, to je to nová dobrá číslená bomba. Pamatujete na Friendly Vesprej? Jo. Tak jsme vymysleli skvělou věc, další zapínat nanotechnologie, co tam říká. Nanotechnologie příroda nezná a neumí se jim bránit. Dneska máte nanotechnologii v kdejakým autošamponu, v kdejakým čistícím prostředku, v kdejakým ochranný mlaku a podobně. A už se našli v tělech zvířat i v našich tělech. A je to další pravděpodobně karcinogenní. Ono to tak úplně není, jo. Ono když vezmeš třeba elektrický oblouk, tak to se třeba vyrábí jako někdo. Ale ne v tom množství, ne v tom množství, ale jako to vzniká, jo. A spíš je problém v tom, že některé věci, které se považovaly za bezpečné, jako třeba oxid titaničitý, co se dává do pasty, na zuby nebo do nějakých takových těch opalovacích krémů, tak když ty zrnka byly velký, třeba 5 mikrometrů, tak to nic nedělalo. Ono to jako má nějaký fotokatalytický vlastnosti, ale když se vám to, když dáte jenom na povrchu těla, se tím natřete třeba, tak vám to nic nedělá. A teďka ale oni to melou na čím dávají mější prášek, takže vám tam třeba namelou 50 nanometrový zrnka a ty už vám prostě projdou dovnitř do buňky a on je to fotokatalyzátor, takže když na to svítí slunce, jako UV záření, jak to rozkládá na vodík a kyslík a ten vodík a kyslík tam potom jako nadělá potom nějakou paseku a můžete vlastně s tím, že se natřete tím opalovacím krémem, tak pak dostanete rakovinu spíš z toho, že jste použili ten krém, než z toho slunce. Dokonce jsou nějaký ten se zinkem, myslím, že se tam taky dává nějaký oxid, ten snad funguje i pod mě, jakože má nějaké jako vlastnosti špatný. A blbý je, že to jako legislativně není podchycený, protože tyhle ty látky jsou v těch tabulkách, jako jestli je tam nějaký nebezpečí nebo ne, tak to se prostě zkoušelo na těch velkých. A ještě na to není ta legislativa. Sice se to jako ví z výzkumu, ale ještě to nikdo neudělal jako by oficiálně a neudělal ten zákaz nebo nestanovil nějakou tu horní mez. Takže se to prostě normálně používá. No ale sami tyhle věci by přece měly mít nějakou sebereflexi, ne? No, vědci samozřejmě mají, vědci to zjistili, ale no. Potom máte někoho, kdo to vyrábí, kdo prostě má továrnu tady na nějaký šampony nebo něco, to je tak 10 let. No. To je rychlovka, takže než pojde do legislativy. Prostě představte si, že vyrábíte spoustu nějakých takových opalovacích krémů a z nějakého důvodu to s tou nanotechnologií vám jde levněji třeba. Protože, nebo dokonce no, to je tak, že když vyrábíte ty krémy, tak vy nakupujete ten základ od někoho jiného a když nemáte úplně super laborator, tak ani nezjistíte, že vám to tam semleli jako už technologicky. Prostě to je třeba nějaký odpad, jako třeba, jak jsou teďka ty azobarvy, co vám dávají do jídla,
to bylo, to jsou nějaký, má to E a takový jako dost vysoký číslo. Ečka jako. No ne, Ečka, Ečko je jenom označení, máte i Ečko pro sůl, jako to je jenom, to, to není, Ečka nejsou špatný, to bylo kvůli tomu, aby tam původně ty výrobci si tam vymýšleli svoje názvy pro jako nějakou chemikálii, aby nikdo nevěděl, z čeho to je, tak se udělali Ečka, že se prostě jednoznačně řekne, můžete používat jenom tady těchto těch, já nevím, tisíc věcí a označíte to těma Ečkama a bude to úplně jasný. No, na některý nějaká zkratka asi nějakého slova, že? No to Ečko je vždycky Ečko je nějaký číslo, že? A oni používali no, ne, že to E je zkratka nějakého slova obyčejného, jenom... Ne, to Ečko, já nevím, možná to symbol, určitě symbol. To je nějaká zkratka, ale vždycky je třeba, já nevím, symbol, prostě, je třeba E330 a to je, myslím, vitamin C. Ano, je vitamin C, ricul, tam je všechno možný, tam, jako tam je prostě to, co můžete dávat. Všechno E to počíslovaný, abyste nemohli způsobit, jakoby... Zmatení toho spotřebitele tím, že tam uvedete latinský název pro něco a teď on to nebude vědět, nebo nějaký jiný název, řecký název pro sůl nebo cukr. Když se podíváte na Wikipedii, na seznam Eček, tak tam máte několik z těch Eček je prostě mizivá část jako těch špatných, který se tam dostali v době, kdy se ještě nevědělo, že to jako vadí. No a teď tam dodali ty azobarviva, které vznikly jako velký továrny na tyhle barviva, vznikly, když bylo potřeba dělat vypalovací CDčka, protože to je ta záznamová vrstva toho CDčka, je z nějaký takovýhle chemikálie. No a jak přišly ty flash disky a velký hard disky, tak už lidi nevypalují CDčka. Teď máte takovouhle továrnu a co pro boha uděláte s tím, musíte najít nějaký odbyt. Zjistilo se, že lidi to můžou jíst, takže se z toho dělají takový ty různý modrý polevy na nějaký... Marshmallow a takový různý. Marshmallow, nevím, ale... Já si dělám takový ty kolehy, nebo... Ne, takový ty... Šmoulová, myslím, já si nejsem úplně jistý, no, mě šmoulová zmrzlina. A to jsem odbočili, no, tak já vás říkám, rád si povídám, jsem rád, že si vás, že jste tu aspoň nějaký přišli lidi, a jestli chcete ještě k té energetice něco zeptat, můžeme. Jako, opravdu, jako, řekněte si... Tady záleží od hostitele. Ještě bych měl možná poznámku k tomu, k těm autům, ono to tady vypadalo jako, že to je úplně všechno skvělý, tak zatím ještě ty baterky nejsou až tak velký, abyste si s tím mohli jezdit. I třeba ta Tesla, jo, to má, podle mě teda jediný auto, který vypadá jako auto z těch elektromobilů, je Tesla Model S. Ivan nebude souhlasit, protože má jiný, ale prostě jediný normálně vypadající auto je ta Tesla. A ona má docela pěkný parametry, že jo, zrychlení z 0 na 100 máte asi za 3 sekundy nebo za 3,5, nebo 3,5, no. A dojezd taky je pěkný a prostě byste si řekli, no tak to je úplně super auto, jenomže ono má taky obrovskou účinnost. Takže u normálního benzínového auta máte něco jako vlastní spotřebu, když prostě jedete nějakou rychlostí, ten motor se točí, tak on jenom na to, aby se točil a všechno tam běželo, tak něco spotřebovává nehledě na to, že koná práci ještě na těch kolech. A to u té Tesly, to u té Tesly není. Ta vlastní spotřeba se projeví při tom, když si nakreslíte graf, jako jaká je, jak daleko, řekněme, dojedete při určité rychlosti, když pojedete nějakou rychlostí, nebo jak, kolik vám to žere, to je asi lepší, že? Kolik vám to žere při nějaké rychlosti, tak ty auta prostě žerou něco, pak se to začne zdvíhat, když už jedete rychle. A vlastně tady tahle ta část je ta spotřeba, která by tam nemusela být, protože logicky, když byste nejeli, tak by to nemělo žrát nic. A u normálních aut to bývá, tady to minimum takový, bývá někde, jako někde 60 km za hodinu, 70 možná. A u té Tesly je to 30. To znamená, že vy, když byste chtěli dojet úplně nejdál, tak byste s tou Teslou museli jet asi 30 km za hodinu. To pak ujedete skoro dvakrát tolik, než co, nebo 1,5krát tolik, než co oni udávají. A oni udávají nějakou rychlost, oni to udávají, jako kdybyste jeli 90, asi jako by bez zastavování, bez brzdění. No, to znamená, že když tím vyjedete na dálnici a budete chtít jet prostě 180, tak s tím ujedete poloviční vzdálenost, než co ta baterka jako je na ní napsaný. Takže ne těch 400 km, ale 200. Takže zrovna mi říkal známý, že jako předjížděl na dálnici Teslu a on jela 90, poněvadž rychleji si nemohla, protože by to nedojel. Tak. Na elektromobilu právě jak má tu vysokou účinnost, zase jenom údaj. Kolik si myslíte, já vám to řeknu takhle, moderní dieselový motory v automobilech mají účinnost kolem 45%, což je opravdu úžasná účinnost. Ale to je už snad z těch nákladňáků. No, prostě ty špičkový motory se blíží 45%. Kolik má v provozu to auto průměrnou účinnost? 80.
No ne, má 45 je maximální. 45, kdyby točil 45 nějaké zátěže. Protože je maximální. A teď jako myslíte spalovacího motoru? Ano, spalovacího motoru. Já jsem myslel toho elektro. Máte 45% jako maximum třeba u dieselového motoru. A teďka no, kolik je průměrná? Kolik je průměrná účinnost? 30. Do 15%. A jak musíš říct, v jakém provozu, že jo? No protože, no ne, kombinovaný reálný provoz. Reálný kombinovaný provoz do 15%, uvádí se mezi 12 a 15% u moderních motorů, protože většinu času ten motor buď jede na neutrál, nebo takový jako přibrndává a dodává něco málo energie, co vám bere odpor vzduchu a odpor valení, nezděkuje, anebo naopak jsou tam ty přechodové režimy. Čili ta špičková účinnost v tom optimálním režimu je údaj, který se vesmíce vůbec nevyskytuje. Jo? Auta mají průměrnou provozní účinnost mezi 12 a 15% moderní auta. Převodovka, přechodové režimy, zbytečný vlastně spotřebování jenom na sama sebe a podobně. Takže to jsou takový zvláštní údaje, což u toho elektroauta, když to uděláte dobře, vlastně není. Že? Tam, když jedete a plachtíte, tak se nemusí dít vůbec nic. Ale je na tom elektroautě vidět krásně ta fyzika, že opravdu platí, a zkoušeli jsme si to, když máte auto udávaný dojezd na 90 km/h, tak dvojnásobek těch 180, což ale ono nepojede, ale řekněme, že u toho Nissanu bych řekl, že největší dojezd bude někde kolem 70 a maximálka je omezená na 145. Takže když jedete 140 km po dálnici, tak ujedete opravdu polovinu. Já když pojedu kolem 70, což občas jezdím v těch kolonách v pátečních, že jo, když lidi vyrazí na chlupy a v neděli se vrací, tak vám to rychleji neumožní ani jezdit, tak mám dojezd kolem 160, dokonce i 190 km. Když jedu po dálnici a je volno, a jel bych 140, tak mám dojezd 90 km, čili skutečně polovinu, 90-100 km. Čili tam je vidět ten téměř čistý odpor vzduchu. Ty auta mají dobrý součinitel odporu vzduchu, Tesla má jeden z nejlepších vůbec. Lepší má, myslím, jenom Fisker Karma, ale to je zase kusovka vyráběná, taky elektromobil. Ale jinak Tesla má se sérových aut opravdu jeden z nejlepších vůbec odporu. Nissan není žádná výhra, ale jako je lepší rozhodně třeba než měla Škodovka 120, takže a podobné auta, ale jako jo, je to rozhodně zajímavé, že ty elektroauta vlastně nemají tu parazitní spotřebu, který ty spalovací auta mají. Oni to řeší třeba tím zastavováním a startováním motoru. Jo, takový ten start-stop systém. A co, no, to teda vlastně což zase neví. Není moc dobrý, protože v tom start-stop systému ten motor je právě v těch přechodových režimech. Čili on vypne sice na křižovatce na 5 sekund, ale pak nastartuje a přitom tam stříkne víc, aby se rozběhl a nechcíp. Že? Je to všechno samozřejmě o elektronice, ale prostě ty výkyvy na těch spalivech, že jo, ty skandály s Volkswagenem a dalšíma značkama, co si budeme povídat, jsou daný přesně tím, že oni to ladí na to, jak se to měří, ale reálný provoz je prostě potom nějaký reálný provoz. Viděl bych to vždycky úmysl a pokud to trestný čin, viděl bych to prostě jako realitu, že když vím, že něco měří, tak se to tam snažím dostat na ty hodnoty, které u mě chtějí. A prostě potom ten zbytek nelídám, ono to prostě, protože technologie většinou bývá otázkou kompromisu, tak když někde přitlačím, tak někde musím zvolnit, no to dá logika, většinou. Takže u elektromobilů je třeba vymyslet dobře kasový tvar, teda aerodynamiku asi, že jo? Určitě. Ona totiž samozřejmě v těch vyšších rychlostí největší odporová síla je ten odpor vzduchu, a ten stoupá se třetí mocninou rychlosti. No jo. Výkon, jo, takže jsem tak, ano, ale pokud to výkon, tak už je třetí mocninou. No výkon, jo, ale to energie, kterou... Jasně, no, energie se druhou. Takže si myslím, že vlastně vyjedete dvakrát vyšší rychlostí na té dálnice a znamená to, že vlastně čtyřikrát více máte větší spotřebu na kilometr a osmkrát více vlastně skutečná spotřeba na čas. Takže je docela unikum, vymyslet tvar. Pro tyhle auta, aby se na to dalo koukat a ještě to dobře. Ne, když jedete dvakrát, dvakrát větší spotřebu na kilometr. Když jedete dvakrát, když máte dvakrát větší spotřebu na kilometr, no, ale na čas samozřejmě osmkrát. A jste řekl čtyřikrát, tak jo. Čtyřikrát jako, samozřejmě čtyřikrát. Když jedete dvakrát rychlejc, máte čtyřikrát větší spotřebu na kilometr. Jakoby, teda na čas jsem chtěl, tady na čas, no. Tak jo, to na ním taky tím říkám, že je 90 a 140, ono tak zbaví, ono to je zajímavý údaj, když se o tom mluvíme. Vemte si, že při 130 máte zhruba 14 brzdou dráhu proti 90 km/h, protože energie je s kvadrátem rychlosti. Ale 90 na druhu je 180, je 80, jo, 90 na druhu je, no 9 na druhu je 81 a 13 na druhu je 196, čili je to opravdu 169. Takže to skutečně vlastně
No dvojnásobek, pardon, dvojnásobek. Ono už ten... Ale rozdíl není dvojnásobný, že jo? Zvednul jsem to jenom odpůjku. Ten vlastně začíná být dominantní už někde kolem 30-40 za hodinu. Jo, už při téhle rychlosti, a vy to můžete pozorovat třeba i na kole, zkuste si je 20 a zkuste si je 40 šlapat. Už zjistíte, že ten odpor vzduchu je ohromný vlastně, že nebudete potřebovat dvakrát větší výkon, ale budete potřebovat daleko větší násobek. Říkal jste? 20 udrží babička, ale 40 to už potřebuje. Jo? Na to už potřebuje profesionální cyklista. Ale je to tak, že si to neuvědomuje. Při těchto rychlostech. Když má větší pár, tak mu to ani nepřijde. Říkal jste 4x větší spotřeba na čas jízdy. Na čas to bylo 4x větší, no, spotřeba. No, zase nebo že při větší plosky ujedete větší. No jasně, proto je to 2x větší na kilometr. Jo, že 2x víc na kilometr. To znamená, proto ujedete polovinu, jakoby na tu baterku. Jo, proto ujedete polovinu. Jste tam rychlejc, ale dá se to, že ujedete. Ujedete polovinu. Takže má se vlastně za čtvrtinu čas vybije, dá se říct. Tak ještě. Ale to je výutek, že jo? U benzínových benzínové to taky, když byla ropná krize, tak vlastně omezovali, snad v Německu tuším, omezovali rychlost na dálnicích. Tam je to asi jinak. Právě proto, aby snížili spotřebu. Jo? Ale tam to nemá zase takový smysl, že záleží na tom, co no, budete mít nějaký odměr. Vaše spotřeba bude růst, jo? Spotřeba bude růst, ale když to bude mít prostě tu vlastní spotřebu jako větší část tady z toho, tak to nemá pak smysl. To jo, ale pořád na té dálnici, já nevím, třeba jedete, když pojedete 70 km hodině, tak budete mít třeba spotřebu běžného auta 6 litrů. A když pojedete 120, 130, tak najednou se třeba dostáváte na 9 litrů. Jo? A chcete zvýšit na 150, pojedete za 11 litrů. Jo? Takže i tam je výrazný. Vlastně nejnižší spotřeba je, když jedete nejnižšíma optimálníma otáčkama při rychlostním stupni 5, což odpovídá těm 70-75 km za hodinu, zhruba u běžnej je dál. To jakože nejefektivnější dojezd, tak vám myslíte, nejdelší. Takže máte nejmenší spotřebu na ujednou dráhu. No jo, ale zase jste ne, na čas, a na ujednou, o tolik delší, delší dobu na té dráze. Takže zase větší nebezpečí, že budete havarovat nebo co se stane. A časem jsou peníze se říká. Já jsem jednou testoval takovou jízdu za kamionem, ono to není moc bezpečný, ale testoval jsem to z hlediska jako toho odporu vzduchu. Dosáhl jsem jako ohromný dojezd toho automobilu. Jo, protože to se nějak říká, je to populární mezi samozřejmě elektromobilisty. Když máte auto s dojezdem 150 km a potřebujete z Prahy do Brna, dá se to udělat za kamionem. Ale není to bezpečný prosím. Ale není to opravdu bezpečný, a je to neskutečně vyčerpávající, protože pokud máte oči na šťopkách, tak je vám jasný, že kdyby ho na to duchnul z nějakého důvodu, tak to neuvrzní. Prostě ta vyspek za ním opravdu zomek sekundy a... Kolik metrů? No, takových 20-30 metrů, no, takže musí být tam poprosím. U každého návěděláka, že to je to trošku jinak, vlastně musíte ten pytel odchytit, to cítíte, to úplně cítíte to, aby, nebo když máte spotřebu metr nastavený na spalovní desce, tak vidíte, že najednou to prostě sleze dolů, to je třeba na dvě třetiny, na polovinu, prostě když... Jak jsem říkal ten příklad s těma cyklistama, že zkuste si na Tour de France vyjet z balíku, jak bude no, to problém. Víte, co měl vždycky vyjede z balíku. Zajistu hlavu se třeba v triatlonu považuje, myslím, tuším 10 metrů. Když jedete už výš jak 10 metrů za tím dalším, tak už máte jako výrazně menší energetickou náročnost na ten váš pohyb kupředu. Jinak ještě těm energiím... Na takový malý rychlostí, že jako je. Těm energiím viděli jste, že Češi málo topí, asi jste slyšeli mockrát, že vlastně se říká, že jeden stupeň teploty snížení v místnostech dělá zhruba 5-6% úsporu energie. Je to v celku jednoduchý, protože proč to tak je, ztráty energie topný jsou lineárně v závislosti na rozdílu teplot a my většinou topíme zhruba na 20 stupňový rozdíl. Průměrné teploty v zimě se u nás pohybují kolem nuly a vytápíme kolem 20 stupňů. Takže tam zhruba 20 stupňový rozdíl těch teplot a tím pádem jeden stupeň dělá zhruba 5%, takže to jenom abyste nepřemýšleli, kde na to přišli. Je to úplně triviální výpočet. Samozřejmě, když budu vytápět z 10 stupňů na 20 nebo 19, tak to nemůže být 5% nebo nějaký 2,5%. Když budu vytápět z minus 30 na 20, no, tak tam samozřejmě to bude zase jinak. Že? Jo, ale bere se ten nějaký průměr a rozdíl, který se pohybuje mezi 20-30 stupňů v českých domácnostech v našem prostředí. Zase jinak na jižní Moravě, jinak. Takže to platí jako by pro zimu. Platí to pro zimu. Ano, platí to pro zimu. Pro topnou sezónu, pro nějakou průměrnou topnou sezónu se říká 5 až 6%. Má to logiku, není v tom zase nic. Je to jedna z možností samozřejmě. Jinak další možnosti dneska kondenzační kotle, nízkoteplotní kotle, že jo, různý další. Ty technologie jsou, je fakt, že ta elektronika tím, že zlevnila, tak vlastně on vás kvalitní kotel s kvalitním řízením nestojí o moc víc než
kotel, který to řízení nemá. A je fakt, že třeba u nás kondenzační kotel v domácnosti plynové, jsme se udělali etážový topení, protože tady v těch ulicích, že jo, není centrální vytápění, zrovna tady kousíček bydlíme. Takže jsme museli si, tak jsme si udělali etážový kotel a tím, že jsme vyhádali všechny karmy, karmína a jak se to vše jmenovalo, který mají účinnost kolem 50%, tak ty kondenzační kotle mají z toho spalného tepla plus kondenzačního, takže se jakoby jeví podle toho starého výpočtu, že mají účinnost přes 100%. Co nás není to účinnost kotle přes 100%, je to účinnost, která byla počítaná podle starého výpočtu, který počítal pouze se spalným kotlem, teplem, a to kondenzačně zanedbával, protože s tím neuměli nic dělat. A když vy necháte vlastně, že jak funguje kondenzační kotel, vy vlastně přihádíte chladný vzduch a ten a tím ohřáváte zpátečku ze systému. Zpátečka to je ta voda, co se vrací z toho bytu nebo z baráku zpátky do kotle, tak vlastně vy ten vzduch, co předehřáváte, plus ještě používáte ty spaliny vlastně na předehřávání toho vzduchu a té zpátečky, takže vlastně se vám taky ty kondenzační kotle mají takový dvojitý roury na příchod a odchod vzduchu. Takže vlastně on vám kondenzuje ten, ty odchozí spaliny, se vám ochlazují tou zpátečkou a tím příchozím vzduchem, kondenzujou, a taky má odkapávání kondenzační kotle, že jo, a vlastně vrací vám tomu příchozímu vzduchu a tý zpátečce vám vrací část toho kondenzačního tepla. No to funguje u klasického turbokotle. No, ale funguje to zase za běžných teplotních podmínek, to funguje zhruba kolem 50, maximálně 55 stupňů vratní vody. Čili když budete topit na 60-70 stupňů, tak kondenzační kotel nekondenzuje, to jenom abyste zase věděli. Jo, je to zase prostě... A co ta, ten, to teplot, nebo ten chlad, co si táhneš zvenku? No, ti to neuhladí. Za běžných teplot, prostě jakmile překročí teplota vzhradní vody 60 stupňů, no 57 stupňů, tak většina kotlů přestane kondenzovat. Prostě ty spaliny prostě přestanou kondenzovat. Je to zase vození zvuk. Ale si říkáš dvě roury, ne? No, ale ty potřebuješ určitý, ty potřebuješ to určitým způsobem ochladit. No, a ty venkujeme nás tady. Není, když bude tady jarní, když teďka je podzim, že jo. Teďka je podzim, já si dám 60 stupňů vratku, abych měl doma teplo z nějakého důvodu a kondenzovat nic nebude. Takže účinnost bude 90-80-90%. Jo, je to zase takový, to jsou takový spoustu fíglíků, když o tom člověk začne přemýšlet, jakou je kondenzační kotel. Prostě, když nevíte, jak ta věc funguje, tak často člověk používá špatně a nevyužívá její vlastnost. Prostě u většiny kotlů, ono se to někde dočtete v návodu, bohužel někdy návody vybrají tak, jako že tadyhle máte šňůru, tadyhle máte displej, a když se něco stane, zavolíte opraváře. Takový návody opravdu moc platný nejsou, ale jsou ještě návody, kde vám tohle napíšou. Napíšou vám, že prostě vratná voda by neměla překročit 55 stupňů. Třeba to je u některých kotlů udělaný líp a může být vyšší, u některých hůř. Jo? To máte podobně jako třeba u tepelný čerpadel. Tepelný čerpadla zase mají určitě, jestli víte, co je to topný faktor. To je poměr, kolik energie dáte tomu tepelnému čerpadlu, což je obrácená lednička. V principu ten jako lednička a obráceně, že jo? Odchlazujete vnější prostor a řejete si vevnitř, když tou ledničce odchlazujete vnitřní prostor a foukáte teplo ven, vzadu na výparníku. Tak topný faktory u moderních tepelných čerpadel se pohybují mezi 4 až 5. Což je docela dost. Prostě ze 4 až 5 násobí vám to energii vloženou do tepelného čerpadla. Ovšem za jakých podmínek, že jo, zase. A zase se dlouho nemohli sjednotit výrobci, při jaký teplotě budou uvádět topný faktor. Dneska se uvádí většinou kolem minus 10 stupňů. Jo, čili jestliže uvedu, že minus 10 mám topný faktor 4, tak při minus 20 můžu mít topný faktor klidně 2 nebo 1,5, nebo dokonce kolem 1, no to bývá vždycky větší. Ale prostě už to není ono. Čili zase třeba dneska se dělá docela zajímavé spojení, když má člověk solární elektrárnu, tak v těch přechodných období se používá spojení solární elektrárna a to teplný čerpadlo. Kdy vlastně vy používáte ty přebytky energie na jaře a na podzim, kdy jsou, jako do září a od března opravdu máte většinou, když máte dobře dimenzovanou elektrárnu, tak aby vám to fungovalo aspoň žádnečně i přes zimu, tak ji máte předimenzovanou. Tak to jaro a podzim se používá právě pro dotápění třeba bojlerů a nebo vzduchu v místnostech a topení obecně. Takže to je další možností, jak se dá zlepšit návratnost solární elektrárny. Že vlastně z 5 násobíte tu energii v nějakým tepelným čerpadle, nebo ze 4 násobíte. Ale právě v těch teplejch podzimních dnech, když je 10 stupňů venku nebo 7 stupňů venku a pětě chcete mít 20, tak opravdu ty teplné faktory se pohybují třeba kolem těch 5, což je velice pěkný. Je tam, jako ta energetika je hodně zajímavá, opravdu se dá ušetřit ohromné peníze. Samozřejmě, jak říkal svýho času Bursík, který tam nebyl žádný velký borec, ale říkal nejen on, že nejlevnější energie, kterou nespotřebujete. No. To,
To prostě platí. A touhletou sentencí bychom skončili dnešní večer. Děkuji hostům, myslím si, že to bylo velice, velice inspirativní. Chci vás tímhle ještě pozvat na příští setkání, bude to úplně jiného charakteru zase. Budeme mluvit o památkách a o zašlých ulicích a zašlých památkách v Malešických ulicích v části Prahy 10 Malešice. Takže jste velice srdečně zváni takhle za měsíc 24. listopadu. Takže dobrou noc a děkujeme vám za účast. Děkujeme za pěkné když tak náš říjnový a listopadový program najdete na Skopku. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.